Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tolik společný svět a před námi je povídání s VK a Vítkem z Tapin Rádia, protože už jsou společně s námi ve studiu Helen. Vše je připraveno, začínáme. Ahoj Helenko, zdravím tě, zdravím všechny posluchače, my tady budeme mít také náš společný svět, podíváme se na začátku do Mali, potom se přemístíme do Běloruska, také do Spojených států amerických a možná skončíme i v Jihočínském moři, takže obkroužíme ten náš celý svět i dnes v pátek večer u nás na Svobodném vysílači, takže zdravím všechny od mikrofonu a zdraví Vítek a ahoj VK, zdravím tě, hezký večer. No, ahoj Vítku, ahoj Helenko, já vás zdravím, ahoj. Začínáme opět přesně po půl hodině, takže to nebudeme zdržovat další, nezdravím u všech posluchových přijímačů, všech počítačů na všech telefonech, takže doufám, že se vám to dneska bude líbit, no a hned se pustíme do prvního tématu, takže přeji krásný pěkný večer. Tak, máme tady čtyři témata, takže musíme trošku sebou hodit. Doufejme, že to všechno stihneme. Uvidíme, jestli celou hodinu přerušíme, když tak VK si řekni, pokud budeš chtít dát písničku a pokud ne, tak to můžeme vzít sakum prásk přímo až do 9 ze dne vody na čisto. Uvidíme, jak budeš chtít a jak se budeš cítit. Půjdeme tady do Afriky, kde Lubomír Metnar, ministr obrany, Lubomír Metnar přerušil, respektive neodvolá vojáky, kteří jsou v Mali. Ti tam jsou údajně kvůli Al-Kaidě, kvůli terorismu, ovšem situace a pravda je úplně odlišná jako téměř u všeho, co slyšíme z úst těchto hlavních představitelů reprezentace vlády České republiky. Takže VK, já to vezmu opravdu hopem, co se tam stalo v Mali, o co tam jde přesně? No tak v podstatě za to může Lubomír Zaorálek z ČSSD. Ten totiž před několika dny řekl nebo navrhl, že by vzhledem k tomu, že v Mali proběhl státní převrat, vojenský převrat minulý týden v úterý, takže vlastně tím padá mandát evropské mise takzvaného evropského výcvikového programu pro malijskou armádu, to znamená oficiálně vojáci evropských zemí, tedy členských zemí NATO, cvičí v Mali tamní malijské vojáky proti Al-Kaidě, která takzvaně má svoje rejdiště a už vlastně funguje ten program od roku 2013. Tady jenom takové ty odbočky, takové ty věci, které byste měli vědět. Ten projekt Evropské unie byl založen v lednu 2013, velí mu český brigádní generál pan František Rydzák, který de facto je hlavním velitelem této evropské mise v Mali, ale pravda je jiná, pravda je skutečně, nebo tradičně, dalo by se spíš říct, taková, že celou operaci řídí Elizejský palác, to znamená Paříž, Francie. My jsme dostali do redakce v noci dokumenty od našeho zdroje, dokumenty, které jsou důvěrné, které pocházejí z francouzských zdrojů, jsou opatřené českými soudně ověřenými překlady, takzvanými apostilami, jsou to oskenované kopie, které nemůžeme publikovat, zdůrazňuji, protože to v rámci, řekněme, o něch důvěry, v rámci důvěry, ale odmítnutí Lubomíra Metnara před dvěma dny, nebo třemi dny, kdy odmítl vlastně požadavek Lubomíra Zaorálka, aby došlo ke stažení 120 českých vojáků z této tréninkové mise v Mali, se slovy, že kdyby došlo ke stažení českých vojáků, tak by tím došlo vlastně k narušení toho evropského výcvikového programu, který tam je. Ti čeští vojáci by tam prý chyběli. A zkrátka to není možné. To znamená, že ti čeští vojáci tam zůstanou i poté, co minulé úterý v Mali proběhl vojenský převrat. Vojáci svrhli tamní vládu, která tyto vojáky v roce 2013 pozvala do Mali. To znamená vláda, která v roce 2013 udělila evropským armádám, i té české samozřejmě, mandát k pobytu na území Mali, tak ta vláda padla, byla svržena minulý týden v úterý.
K moci se dostala vojenská chunta. A celý Západ, Evropská unie, Spojené státy, Velká Británie, včetně OSN, vyslali odsuzující stanoviska, ostré demarše, odsuzující tento státní převrat a požadují, aby oba dva hlavní představitelé svržené vlády, tedy premiér a prezident, aby byli okamžitě vojenskou chuntou propuštěni a aby se všechno vrátilo do původního stavu. Jediný, kdo proti tomu neprotestuje, kdo pouze vyzývá ke zdrženlivosti a kdo pouze doufá v mírové urovnání situace, je Peking. A Peking je hlavní zemí v podstatě, která de facto má největší zájem o ovládnutí kontroly těžby nerostů, jako je uran, jako je zlato, jako jsou další nerosty na území takzvaného afrického Sahelu. To znamená, ať už je to Mali, Niger, Súdán, další země. To znamená, to nejbohatší území celé Afriky chce získat Peking pod svoji kontrolu. No a aby to nebylo ještě tak jednoduché, aby to bylo komplikovanější, tak kromě této evropské mise, která je tam od roku 2013, tak působí v zemi i mise OSN, které se právě účastní i čínská armáda. Mají tam čínské vojáky v Mali, to znamená Peking pod rouškou de facto globalistické organizace OSN se dostal de facto k vojenským operacím jednotek OSN a protože OSN je momentálně bez finančních prostředků díky takovému chucpátku Donalda Trumpa, on občas vyrobí nějaký chucpátko, taky to je třeba si uvědomit, on zase Donald Trump není úplně takový genius, tak on jistě víte, k čemu došlo před nějakým časem. On de facto ruší programy, finanční programy Spojených států, přestal platit příspěvky na Světovou zdravotnickou organizaci, to znamená přestal platit WHO nebo WHO, protože že prý může za špatnou práci rozvinutí koronaviru ve Spojených státech, to znamená přestal platit globalistické organizaci k organizaci poplatky, což teda je velká částka. Jenže okamžitě se nabídla Čína, že ten výpadek peněz doplatí za Spojené státy, to jste možná zaregistroval. To znamená, Spojené státy pod vedením Donalda Trumpa vyklízejí světové pozice, dochází tedy k odstavování Spojených států. Donald Trump tedy dělá přesně tu pozici, kterou potřebují v podstatě všechny vlastně struktury globalčiků, tak, aby americká moc Pax Americana de facto byla úplně zlikvidována. Není to, co dělá vlastně Donald Trump, je odchod Spojených států od globalizace, respektive odchod Spojených států od svého pojetí globálního světa Pax Americana. No, ale ono nejde jenom o Světovou zdravotnickou organizaci. Trump přestal platit i mezinárodní mise OSN, tyto zmíněné vojenské mise ve světě, v těch různých rozvrácených nestabilních státech, tuhle v Africe, tuhle v Asii, tuhle tam někde jinde, to znamená i tohle to přestalo platit. No a okamžitě se nabídla Čína. Tam, kde odcházejí Spojené státy z globálních organizací, tam ochotně se nabízí Čína, že výpadek peněz z příspěvků Spojených států, že nahradí Peking. Přesně k tomuhle došlo při ustanovení takzvané mise OSN, která vlastně působí se od roku 2017 v Mali. To znamená, ta mise se jmenuje MINUSMA a v rámci této mise se tedy Čína, Číňané dostali pod křídly mise OSN do zemí Sahelu a dostali se do Mali. A teď k čemu došlo? Dámy a pánové, tohleto je největší chucpe, jaké si vůbec, ale vůbec dokážete představit. To je tak vypasené, tak macaté chucpe, že já na to nemám ani slov. Teď si to vezměte, jenom se nad tím zamyslet. Od roku 2013 tam evropská mise EUTM, to znamená ten výcvikový program pod velením českého brigádního generála, provádí výcvik malijských vojáků. To znamená 7 let, od roku 2013. A po 7 letech, jaký výsledek? Ti vojáci tam provedou státní převrat. Chápete?
To je neuvěřitelné chucpe. Ale pozor, kdyby ho aspoň provedli ve prospěch Evropské unie. Chápete? Rozumíte tomu, k čemu došlo? Tomu se říká, je to debíly. Přesně to k tomuhle došlo minulé úterý v Bamaku, v hlavním městě Mali. Přesně před týdnem. Evropská unie je úplně v prdeli s odpuštěním. Tam neví, co se děje. Elizejský palác, tam jsou z hůru nohama. Oni neví, co se vůbec stalo. Spojené státy ty do toho prskají a stejně už s tím nemají nic společného, protože Trump odstavil Spojené státy. To znamená, všichni na to koukají, co se stalo. A Peking hraje maskírovku a vůbec ani neodsoudil ten státní převrat. V tiskovém prohlášení mluvčího ministerstva zahraničí Číny vůbec neodsoudil. Pouze řekl, že Čína neschvaluje násilné změny režimů. To bylo to nejostřejší v uvozovkách, co vypadlo z Číny, z čínského ministerstva zahraničí. To nebylo žádné odsouzení. A byl tam dovětek, že věří v mírové urovnání situace. To znamená, je vymalován. To znamená, vojáci, kteří byli vycvičeni Evropskou unii, evropskými zeměmi a kteří byli zřejmě vycvičeni taky Čínou samozřejmě, protože mise OSN tam dělá úplně to samé, co ta evropská mise EUTM, to znamená cvičí místní vojáky. Takže došlo vlastně k tomu, že vojáci, kteří jsou tam cvičeni, tak provedli vojenský půjč a svrhli vládu, která tam obě tyhle ty mise pozvala. Ta vláda tam pozvala v roce 2013 jak tu evropskou misi, tak i tu misi OSN. To znamená, je logické, že když ta vláda padne a je svržena, že by ty mise mezinárodní měly se stáhnout, měly by odejít, protože už nemají podporu. Je tam nová chunta, která si něco jede podle svého, ale ne. A tady se dostáváme k dalšímu chucpe, neuvěřitelnému. Ta nová chunta, a to je něco neuvěřitelného, vůbec nepožaduje a netlačí na ty mezinárodní jednotky, aby ze země odešly. Vůbec nemají žádné požadavky. Jinými slovy, jim jde jenom vlastně o jedno, že v tom hlavním městě, v Bamaku de facto, tam je u moci vojenská chunta a víte, co se stane? Ta chunta si stanoví vlastní podmínky pro setrvání obou misí, jak té evropské, tak i té globalistické na území Mali. Řeknou si takzvaně o vývar, vývarovné, si řeknou ti vojáci, které tam vycvičili za 7 let, všichni ti výcvikoví instruktoři z evropských zemí NATO, z Číny a globalčiky. Chápete? Takže je logické, že nelze odvolávat vojáky, protože teď je status quo, teď se bude zasedat utajeně za stůl s těmi pučisty a bude se s nimi vyjednávat. Takže co teda? Necháme vás u moci? Ne, bude to jinak. Bude to úplně jinak. Obě ty dvě mise si sednou a budou té chuntě, která se tam ujala moci minulé úterý, nabízet lepší nabídky. Lepší nabídky, to znamená, kdo nabídne té chuntě lepší všimné, lepší vývarovné, aby tam mohly ty jednotky těch zemí zůstat. To znamená, teď je to v situaci, kdy nelze stahovat vojáky. Proto Lubomír Metnář řekl, že to nepřichází v úvahu, že to je v rámci evropské mise, že vojáci se stahovat nebudou, protože tam zkrátka nelze se stáhnout. A to z toho důvodu, který je ten nejhlavnější, no a kterým se dostáváme vlastně k tomu nejzásadnější. Jak jistě víte, Mali je tedy bývalý francouzský Súdán, bývalá francouzská kolonie. Francouzi mají státní společnost, no ona je polostátní, ale obrovská společnost, jaderná energetická společnost Areva. Areva, jak jistě víte, se také snažila v roce 2013 účastnit tendru o dostavbu Temelína a nově má velký zájem o dostavbu dalšího bloku jaderné elektrárny Dukovany. V těch dokumentech, které jsme v noci dostali, je Areva de facto označována za společnost, která má nejlepší nabídku pro společnost ČES a nejlepší nabídku pro českou vládu.
Dámy a pánové, je to unikátní exkluzivní informace. A celé to má napojení na obrovská naleziště uranu v jihozápadním Mali. Právě kvůli tomu tam vyslal Elizejský palác cizineckou legii už v roce 2013. Poté to bylo legalizováno pod hlavičkou již francouzské armády, i když většina vojáků francouzské armády, která tam působí, tak de facto mají na sobě uniformy francouzské armády, ale jsou to členové cizinecké legie. To znamená, jedná se o napůl v podstatě skrytou clandestine operaci, utajenou operaci, která má pouze maskírovku ochrany lidských práv a výcviku vojáků proti té zlé, ošklivé Al-Kaidě. Jedná se o kontrolu těžebních a ještě do dnešní doby neotevřených velkých nalezišť uranu v jeho západním Mali, kde v oblasti de facto nedaleko Bamaka již existují tedy doly na uran, je tam i zpracovatelský závod, ale naleziště, která byla nalezena a ještě nebyla ani otevřena, představují jedny z největších světových zásob na světě. Podle bohatství a bohatosti těch nalezišť v těho západním Mali se odhaduje, že se jedná o čtvrtý nejbohatší zdroj uranu na světě. Čtvrtý nejbohatší. Jinými slovy, Areva chce získat kontrolu nad tímto nalezištěm, dostala by do ruky nejlacinější a nejbohatší zdroj uranu a začala by kontrolovat světový trh s jaderným palivem na světě. Začala by konkurovat ruskému atomstroje exportu Rosatomu, začala by konkurovat americkému Westinghouse. A to, že téhle celé francouzské misi velí český brigádní generál, tím je to dané. Dovedete si jistě představit, co to znamená. Pokud máte konceptuální gramotnost, není třeba nic dalšího vysvětlovat. Francouzi mají nabídku, která se nedá odmítnout. To znamená účast těch českých vojáků Mali. To, že jim velí celé té evropské misi, kompletně celé velí český brigádní generál, to není náhoda. Znovu opakuji, nic jako náhoda neexistuje. Nevazmožno. Neexistuje. To znamená, že vy, když slyšíte v televizi ministra obrany říkat, že vojáci nemůžou být staženi, 120 vojáků, co to je 120 vojáků? Ona by ta mise ve 120 českých vojáků se zhroutila? Ne, ale zhroutily by se dohody okolo Arevy. Zhroutily by se dohody okolo Arevy, okolo různých plánů na to, jak bude dostavován Temelín, jakým způsobem bude budován nový blok Dukovan. Tohle to všechno by zkrátka padlo. Jinými slovy, ta účast na té misi dělá, můžeme říct celé otevřeně, fíkové listí Elizejskému paláci úplně podle stejného mustru, jako to dělají Spojené státy a americká armáda například v Afghánistánu. Ani v Afghánistánu Američané nepotřebují své partnery pro to, aby tam vedli vojenské operace. Myslíte si, že tam potřebují Rumuny, že tam potřebují Čechy, potřebují Slováky, že by to jinak bez nich absolutně nevybojovali? Ne. Jsou tam jako ideologicko-politické fíkové listí, aby se neřeklo, že tam ti Američani dělají imperiální politiku sami za sebe. Z toho samého by totiž byla obviněná Paříž, kdyby vtrhla v roce 2013 do své bývalé kolonie a začala tam dělat pořádky a kontrolu a chtěla získat kontrolu nad nalezišti uranu. To znamená, musela to dát pod maskírovku Evropské unie, aby to bylo více jednotek z více zemí, působí tam nejenom česká armáda, i německá armáda, holandská, další, to znamená, aby to bylo takzvaně mezinárodní, aby to bylo internacionální, aby nikdo si nemohl říct a dovolit, že Francouzi dělají znovu svoji koloniální, imperiální politiku v Sahelu. Z tohoto důvodu tam ti vojáci jsou, ale v případě těch českých vojáků to má úplně jiný přesah. Ten přesah je samozřejmě napojený na plány na dostavby dvou českých jaderných elektráren.
o které mají obrovský zájem Francouz Areva, obrovský zájem, protože se nejedná jenom o tu samotnou dostavbu, jak Temelína, tak i vybudování úplně na novo, nového bloku v Dukovanech, ale jedná se především i o další desítky a desítky a desítky let, kdy Areva bude dodávat své francouzské laciné, lehce lacino získané palivo z Mali do českých elektráren. A kdo se na tom namaže? Kdo takzvaně na tom vydělá? No nejenom Areva, ale Areva se samozřejmě i podělí takzvaně na kšeftu i se zástupci, řekněme, energetických společností včera. Podělí se s ČEZem, podělí se s českou vládou, aby každému z toho něco takzvaně kápo. To znamená, Areva podle těchto dokumentů má nejlepší nabídku, kterou nedokáže nikdo přebít. Nikdo ohledně Dukova. Ani Rusové, ani Atomstroj Export nedokáže, ani americký Westinghouse nedokáže přebít tuhletu francouzskou nabídku. Protože v okamžiku, kdy Areva bude kontrolovat prostor Sahelu skrze francouzskou armádu a zpřátelené armády, jako je ta česká, tak všechny ty armády, které pomůžou Arevě získat kontrolu nad těmito obrovskými zdroji uranu, budou mít to palivo a budou mít i elektrárny velice, velice laciné. A nejenom, že to bude velice laciné, ale budou tam i příslušná, řekněme, budou tam příslušné pobídky pro jednotlivé země, pro jednotlivé státy, pro jednotlivé politiky, politické strany. To znamená nabídka, kterou nemůže přebít ani Rusko, ani Spojené státy. Protože ve chvíli, kdy jaderná společnost, jako je Areva, disponuje vlastními těžebními zdroji na uran, nikdo jí nedokáže konkurovat. To dokonce nefunguje ani v tom Rusku. Ani v Rusku Atomstrojexport nemá přístup k vlastním těžebním zdrojům uranu. Dokonce ani ruský Atomstrojexport. I on musí poměrně draze nakupovat uran od ruských oligarchů. Mimochodem napojených na vládu Vladimira Putina. Důležité zdůraznit, ale to bychom zase zacházeli do jiných oblastí. To znamená, že tady ta situace by byla naprosto unikátní na trhu jaderné energetiky. Kdybyste měli francouzskou energetickou společnost, která dokáže dát tak laciné palivo, protože její vlastní by bylo kontrolováno v Mali, že by dokázala přebít všechny energetické, jaderné, atomové zakázky, nejenom v Evropě, ale i v Severní Americe, v Ázii, úplně všude. To znamená, to je obrovská zakázka, je to obrovský biznis a je jasné, že když velením této operace byl pověřený český brigádní generál v bývalé africké kolonii, tedy v bývalé francouzské kolonii v Africe, tak je jasné, kolik udeřil. Potom se nemůže Lubomír Zaorálek divit, že Lubomír Metnar jako ministr obrany odmítl jeho návrh na stažení českých vojáků, když tedy proběhl ten státní převrat minulý týden v Mali. To je naprosto logické. Tam jsou totiž dohodnuté už takové věci, které se nedají zkrátka vrátit. Tam už je příliš zainvestováno, řekněme, do tohoto projektu okolo Arevy. Areva jinak kontroluje zdroje i v sousedním Nigeru, kde kontroluje v podstatě čtvrtá největší světová ložiska uranu na světě, ale problém je v tom, že v tom sousedním Nigeru jsou nastavená trochu jiná pravidla s místní vládou a jsou tam podepsány jiné smlouvy, jiné kontrakty, které zdaleka nejsou pro Arevu tak finančně zajímavé. Je to kvůli tomu, že tam tehdy Areva podepisovala ty smlouvy v době, kdy měla úvěry s bankou Société Générale, kde bylo takové zvláštní ustanovení, že v podstatě zisky z těžby toho uranu půjdou Société Générale, což je vlastně dceřiná firma Rothschildovy National Bank of England. Takže tam jako jim to nevyhovuje Francouzům. Proto oni by chtěli ty neotevřené
zdroje uranu v Mali získat. Tam jsou totiž neotevřená, ještě nikomu jakoby nepatřící ložiska, kde si může v podstatě Areva celý ten prostor přivlastnit, pokud to tam bude kontrolovat francouzská armáda a její spojené spřátelené armády. No a aby to mohlo probíhat divoce, tak tam musí být nějaký soulad s místní vládou. No a místní vláda s tím vydala souhlas, to znamená pozvala tyto mezinárodní jednotky do své země a k něčemu došlo a došlo ke státnímu převratu. A obě dvě mezinárodní mise, jak tedy OSN, tak i Evropské unie, tyto vojenské mise tam zůstávají a teď se budou dohodovat s těmi pučisty, s těmi vojáky, které tam mimochodem tak dlouho cvičili. Co oni si za to řeknou, aby tam mohli zůstat, aby mohli mít kontrolu nad těmi zdroji toho uranu. To znamená, že znovu jsme zde v nějaké situaci, kdy na oko, na veřejnost se mluví o lidských právech, že někteří vojáci nebo nějací vojáci jsou někam posíláni kvůli ochraně lidských práv, ale ve skutečnosti je zatím schovaný obrovský a mamutí biznis největších státních a polostátní, ale i soukromých konec konců korporací, které se pohybují okolo jaderné energetiky. Dámy a pánové, to znamená, že Lubomír Zahorálek otevřel něco, co mělo zůstat přikryto. On totiž do něčeho kopnul, nevěděl, co to je, že jo, protože nemáte tyhle informace. Mnoho politiků nemá tyhle ty zákulisní informace. A on něco nadkryl, to znamená zvedl trochu koberec a řekl, tam je špína, to by se mělo vyméct, pojďme vrátit ty vojáky z Mali a pojďme je poslat do Řecka. To znamená na ochranu Řecka před tureckou agresí. Možná jste si všimli, dva týdny zpátky řecká vláda požádala členské země Severoatlantické aliance o pomoc v proti agresi členské země NATO proti Turecku. Turecko začalo dělat velké problémy na řeckých hranicích, znovu schromažďuje, dochází ke schromažďování vojáků vlastně na severním Kypru, nahoře. To znamená, jsou tam, je tam velká agresivita ze strany Ankary a to vlastně, co používá Turecko proti Řecku, tak jsou vlastně migranti. To znamená, Turci pouštějí migranty přes řecké hranice a Řekové nemají vůbec ani síly, ani logistické vybavení na to, aby vlastně ochránili celou svoji hranici a žádají proti turecké agresi, aby přišla na pomoc evropská armáda, respektive ne, ta žádná taková neexistuje, ale armády evropských zemí, aby přišly, to znamená členské země na to, aby přišly na pomoc Řecku. Nepřišel nikdo. Nikdo. Naprosto nikdo. Na jaře tam bylo vysláno pár policistů, jak tedy tady z Německa, tak i myslím z České republiky, tam vyjelo pár policistů pomoci jakoby těm řeckým policistům, ale Atény požádali o vojenskou pomoc. A to nebylo vyslyšeno. Místo toho se posílají vojáci do afrického Sahelu, do země, která má druhé největší zásoby zlata. Mali je země, kde jsou druhé největší zásoby zlata na světě. Známého, objeveného zlata, zdůrazňuju. To znamená dvojka na trhu se zlatem, no a jedny z největších neotevřených zásob uranu. To znamená, kvůli tomu tam působí od roku 2013 evropská mise pod velením českého brigádního generála, přitom to celé sponzoruje Paříž a Elysejský palác, proto se tam prohání komanda cizinecké legie, už tolik let, no a soupeří tam pro změnu s Čínou, s Pekingem, který zřejmě stojí za tímto státním převratem, který tam proběhl před týdnem minulé úterý. To znamená, kdo bude mít přístup ke zdrojům v oblasti Sahelu, ten bude kontrolovat celý takzvaný nový věk. To znamená, čím méně ropy, tím více zdrojů, které budou vyrábět elektřinu. No a už dneska je jasné, že tu elektřinu nebudou vyrábět žádné větrníky, žádné solární panely, ani žádné vodní elektrárny, ale tu elektřinu
aby to bylo všechno utáhnutelné, ta elektrická auta, ty stojany, ty nabíječky, všechno úplně na elektriku, dokonce i letadla chtějí udělat na elektriku, zaoceánské lodě na elektriku, tak aby tohleto šílenství mohlo být nějakým způsobem alespoň trochu kompenzováno, bude muset a bude nutné stavět kontrolní otázka jaderné elektrárny. A to není možné bez kontroly a vlastnictví vlastního zdroje velmi laciného uranu do palivových tyčí. Přesně o to se hraje v Mali. Přesně o to se tam mezi sebou teď přetahuje Evropská unie, Spojené státy na jedné straně a Čína v čele, tedy jako globalčici, tedy Peking. Ovšem Peking samozřejmě hraje svoji vlastní hru. Ten nekope úplně tak, aby se jako řeklo za světové společenství nebo řekněme za globální systémy, ty takzvaně naivisticky globální systémy, protože všechny globální systémy jsou sionistické. To znamená, Čína je novým kádrem. Čína nahrazuje Spojené státy. Před 30, 40, 50 lety by v tom Mali místo čínských vojáků pod vlajkou OSN byli američtí vojáci. Globalčici totiž změnili svého zlého muže. Už jim není americký voják, ale tentokrát čínský. To znamená, novým strážcem demokracie a světové demokracie se stane čínská armáda, čínská vláda. Velké macaté chucpe, pořádně vypasené. A Donald Trump jim v tom ještě pomáhá. Tím, že stahuje americkou moc z globalistických organizací. Dobrovolně. To je důležité. To znamená, že pro lidi, jako je Lubomír Zaorálek, se jedná jenom o ty vojáky, kteří tam ani nerozumí tomu, co tam vlastně dělají. Jestli nás poslouchá, tak teď už to určitě ví, co tam dělají ti vojáci. A už mu to bude určitě jasné. To znamená, já bych tady to téma ukončil, máme 19.59, ač velice nerad, Vítku, tak musíme si dát aspoň 4-5 minut přestávku, mě úplně vysklo v krku. A hned se pustíme potom do dalšího tématu, to říkáš. Dobře, VK, dáme si písničku. Já jsem tak trochu tušil, že ti z té vyprahlé vysušené Afriky v rámci toho afrického Sahelu subtropu vyschlo tak trochu v hrdle, takže dáme si písničku a potom budeme pokračovat dál. Helenko, dáme si tak, já nevím, 5-6 minut, co tam najdeš, uvidíme dvě písničky a potom v našem pořadu budeme pokračovat dál. Pan VK, šéf redaktor zpravodajského alternativního serveru Ironet.cz, je hostem u nás na Svobodném vysílači. Zdraví vás, Helenka, a Vítek, hezký večer. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tolik písničky a já předávám slovo tobě, Vítku. Děkuji, Helenko. My budeme pokračovat Běloruskem a situací v Bělorusku, která se ale velmi přímo dotýká i České republiky. Písnička Jednou je hůř, jednou je líp, možná právě o tom by své mohla vědět právě běloruská opozice, protože té na česká vláda na popud ministra zahraničí Tomáše Petříčka schválila intervenční fond na podporu propagandy v Bělorusku ve výši 10 milionů korun. Většina peněz půjde do rukou opozičních médií a serverů v Bělorusku, které přebírají západní zpravodajství a píší proti Lukašenkově vládě a proti Rusku. Tomáš Petříček si přitom stěžuje v rozhovoru pro Babišův server, že Rusko se prý snaží ovlivňovat veřejné mínění, a to nejenom v České republice. Peníze z fondu prý bude rozdělovat česká ambasáda v Minsku, jenže to může ohrozit české diplomaty, české občany a jejich rodiny v Bělorusku. Mezitím minulou neděli v Minsku demonstrovalo 100 000 lidí a západní média křičí, že 10milionové Bělorusko chce změnu režimu. V Praze v červnu 2019 demonstrovalo na Letné 300 000 chvilkařů a západní média křičela také, že Česko chtělo změnu režimu. A jaký je jediný rozdíl? No přece v tom, že v roce 2019 Lukašenkova vláda neschválila intervenční fond na podporu české
opozice a práce českých médií, opozičních médií a novinářů v České republice proti demokraticky zvolenému premiérovi. Jaroslav Foldyna to řekl českým poslancům na plnou hubu a nikdo ve sněmovně ani nepípl. Pravdu znají všichni, ale proti instrukcím z Washingtonu je zákaz protestovat. White Russia, mimochodem taková vsuvka, já jsem na Twitteru, když jsem plánoval dnešní příspěvek, objevil hashtag White Russian, takto Belarusian Lives Matter, což si ti angličtí aktivisté nepřeložili, je, že Bělorusko je vlastně White Russia, Bílé Rusko, takže to je velmi racistické. Jsem zvědavý, kdy jim to dojde a kdy to stáhnou. Ale jasné tedy je, že Petříček posílá peníze běloruské opozici proti legitimně zvolenému prezidentovi, což není vměšování se do vnitřních záležitostí Běloruska, ale když by Rusko poslalo peníze třeba na Svobodný vysílač nebo Aeronet, opoziční, to by řvali jak protržení o ruské stopě a Kremlem placených serverech. Ale Petříčkovi peníze do Běloruska, to je v pořádku. Oni si fakt myslí, VK, že to okecají, že lidé jsou úplně totálně imbecilní? Lidé nejsou imbecilní, ale lidem je to především úplně jedno. Je to úplně putna. Oni mají dneska, když se dělají průzkumy, nebo to je taková jenom odbočka, velice rychlá, hned se vrátím, tak dělali průzkum v Spojených státech. Samozřejmě můžeme tomu věřit, nemusíme, protože to bylo děláno, nebo ten průzkum pro ABC televizi, ale vlastně z toho průzkumu vyplynulo, že ve Spojených státech dneska nejvíce lidi trápí, nebo to nejvíce vlastně trápí, tak je hrozba ztráty zaměstnání kvůli koronavirové krizi. Nic jiného je nezajímá. Tohle to je hlavní problematika, téma, co trápí Američany. Nic jiného, ani mezinárodní vztahy, ani dokonce ani volby prezidenta, ne. Jenom tady ta jedna jediná otázka. No a v České republice i v dalších zemích Evropy se obávám, že je to úplně stejné. Protože vypínání ekonomiky, všechny ty problémy, co na jaře byly všechny země Evropy, vypínaly ekonomiky, takzvané shutdown procesy, tak vedly jenom zkrátka k tomu, že, a to je důležité, my jsme to několikrát hovořili a znovu to zdůrazníme. Víte, kdo vydělal na koronavirové krizi na zavírání podniku? Majitel největší online společnosti na prodej zboží Jeff Bezos, majitel společnosti Amazon, je výhercem koronavirové krize. Vydělal největší balík akcií a za 3 měsíce koronavirové krize vydělal dvojnásobek svého jmění, které do té doby měl. Zdvojnásobil za 3 měsíce své jmění. Je vítězem. Kdo ovšem není vítězem, tak jsou živnostníci, malí podnikatelé, kteří museli mít zavřeno. A mnozí ještě do dneška mají ve Spojených státech a musí mít zavřeno. A když mají otevřeno, tak jenom za nějakých strašných bezpečnostních opatření, že například v hospodě nemůžete mít plný počet lidí, ale lidi musí sedět ob jednoho. Nebo dokonce u stolu, kde normálně sedí 4 lidi z každé strany jeden, tak jenom jeden u jednoho stolu. To znamená jenom čtvrtinová návštěva v té hospodě. Chápete? A k čemu to vede? Kontrolní otázka. K likvidaci malých živnostníků, zatímco velké korporace, velké nadnárodní řetězce, řetězce rychlého občerstvení, drive-thru, různé McDonaldy, Burger Kingy, všechny další, všechny KFC a tak dále, zvyšují své marže a zvyšují své zisky. Obrovský McDonald o 112% zisky vzrostly ve Spojených státech. Jednou tolik a ještě o kus. Burger King o 104%. A to je něco neuvěřitelného. To je v podstatě ekonomický boom určité oblasti, řekněme, ekonomických subjektů, kterým vyhovuje to, že lidé nemohou fyzicky chodit do podniků, do obchodů, do restaurací a musí si to objednávat doma, online, a nebo z auta, takzvané drive-thru, to znamená průjezdy u těch různých, řekněme, jedete v autě, sedíte v autě a oni vám to dají z okýnka. Jo, to znamená ty drive-thru, průjezdy, obsluha ve fast foodu do auta, takzvaně. To znamená, všechny tyhle ty organizace, které toto mají takhle zařízené, tak prostě povýšily své zisky.
No a někdo by třeba teď řekl a ptal by se, jakým způsobem tedy, když se na to díváme, tak jak budou lidi reagovat na to, že česká vláda v podstatě se vměšuje do vnitřních záležitostí Běloruska v době koronavirové krize. No protože v době koronavirové krize ty lidi to nezajímá. To zajímá nás samozřejmě na Alternativě, to jistě, ale obyčejného voliče, to znamená systémy Koblihového řízení, systémy Klobásového řízení, to znamená všichni Budulínkové, tak ti neřeší problematiku vměšování české vlády v rámci zahraniční politiky do záležitostí cizí suverénní země. Je zajímá to, jestli bude stejně drahý mlíko, nebo bude stejně drahý chleba, nebo to půjde nahoru dolů a hlavně, jestli jim zůstane jejich práce, jejich zaměstnání. To znamená, že v téhle chvíli můžou ty vlády dělat v zahraniční politice, co se jim úplně zlíbí. Protože voliči jsou fixováni svým pohledem úplně někam jinam. Vy můžete nad těmi voliči rozsvítit atomovou bombu, že ji odpálíte jim přímo nad hlavami. Voliči si toho nevšimnou, protože budou čučet na to, jestli náhodou jim hygiena nezevřela jejich podnik, jejich závod a jestli náhodou nezůstanou další 3 měsíce bez práce. To znamená, to už je elementární přesunutí pozornosti veřejnosti nikam jinam. Za normálních okolností, kdyby se vláda jakékoliv země vměšovala do cizích záležitostí, byl by to obrovský skandál. Mimochodem, všimla si toho samozřejmě i běloruská média, že ministr Petříček, že má tady ten plán, že tedy schválil 10-milionový intervenční program pro běloruskou opozici, až že tedy budou ty peníze rozdávány za pomoci české ambasády v Bělorusku, tedy v Minsku, že tato bude rozdělovat ve spolupráci s běloruským občanským sektorem nebo s takzvanými organizacemi občanské společnosti. To znamená, to je přesně ono, to znamená, jako to posledně rokem 89, když se posílali peníze Vaškovi Havlu, to znamená, ten představoval tu občanskou společnost a disidentům některým zdůrazňuji, většina peněz šla prostě lidem, kteří nebyli disidenti, ale kteří pouze hráli určitou roli, tehdy nastavenou KGB, to bylo samozřejmé. Ale dnes je v podstatě ta role těch, řekněme, politiků nastavená tak, že oni mají nějaké zadání, přiletí Mike Pompeo, rozdáno ty. A sotva odletí, sotva vychladné stopa od pneumatiky na letišti, od letadla, které odletělo, tak Andrej Babiš oznamuje, že svolává Evropskou radu a že bude požadovat Lukašenkovi opakování prezidentských voleb. To znamená, ta rychlost je neuvěřitelná. Problémem je samozřejmě to, že víte, tito lidé se dostávají k moci za určitých podmínek a musí prostě držet linii, držet krok, jinak by jim uřízli hlavy. To znamená, zlikvidovali by je. Nechali by je prostě odstranit. Dostali by infarkt. Oddělali by je infarktovou pistoli, kterou vyvinula CIA. To je ten článek, možná Aeronetu, to si opravdu přečtěte, to je zásadní poznatek, zásadní znalost. Ta zbraň, která byla vyvinuta vlastně někdy koncem 70. let ve Spojených státech, takzvaný heart attack gun, to znamená z pistole, která způsobí v člověku srdeční zástavu a ta jehla, která pronikne, je ze speciální látky, která se rozpustí. To znamená, není to nějaká kovová šipka, ale je to taková zmrazená tekutina, jako ledová špička, něco podobného, schlazené v tekutém dusíku. Vloží se to do té pistole, vystřelí se to a během asi 5 minut potom v těle se to rozpustí. Ta látka způsobí srdeční zástavu a než se vlastně tělo dostane na stůl koronera, tak nejsou vlastně zjistitelné žádné jiné stopy, žádný vstup po výstřelu na těle není nalezený a doktor zjistí srdeční zástavu. Prostě řekne se, byl to infarkt. Takže takhle oni se zbaví prostě různých lidí.
No a jistě si vzpomínáte v poslední době, kdo odešel na srdeční problémy, na srdeční zástavy i v České republice, i v okolí různých senátů a tak dále. To znamená, to jenom vám dávám takovou jenom myšlenku, abyste se nad tím zamysleli. Odstranit člověka, který je nepohodlný, je velice jednoduché. Těmito technickými prostředky stejně tak pomocí vlastně nervově paralytických látek, které ovšem nefungují tak divoce, jako v případě Navalného, tedy Alexeje Navalného, ke kterému se ještě za chvíli dostaneme. Ale víte, lidem, kterým hoří parák, není úplně jakoby dobré hovořit o tom, že někam přijel kolotoč a je placený ze jejich daní. To je takový příměr. To znamená, lidem hoří jejich pracovní pozice, hrozí jim, že kvůli koronavirové krizi přijdou o svou práci, že jim takzvaně začne hořet rodinný rozpočet. A když jim někdo říká, hele, tamhle vaše vláda financuje kolotoč a financuje aktivity v Rusku, tedy v Bělorusku proti demokraticky zvolenému prezidentovi, tak lidi to nezajímá. To znamená, na lidi se nelze dívat jako na někoho, kdo by měl tu základní ideu, že my jako občané musíme řídit a kontrolovat zahraniční politiku vlády, jež by to bylo samozřejmě bylo by to správné, ale tak to nefunguje. Ti lidé jsou vždycky vehnáni do nějakého, řekněme, kordonu, a ten kordon je nutí dívat se, to znamená mít fixovaný pohled na nějaký problém, který je ohrožuje. To znamená, ovečka musí vidět toho zlýho, vyceněného vlka, který je za ohradou a který je chce sežrat. To znamená, co udělají ovečky, okamžitě fixují své pohledy na toho strašného vlka. A nevšimnou si, že za jejich zádama pača už tam vlastně je stříhá těma nůžkama. To znamená, když má ovečka fixovaný pohled, nevšímá si, co provádí nosaté procesy řízení za jejich zády. No a samozřejmě, že Lukašenko na to reagoval, že se prostě, že nedovolí, aby prostě zahraniční ambasády pronášely do země peníze a rozdávaly je opozici, že prohlásil, že kterákoliv jako země bude přistižená, že vlastně podporuje státní převrat, tak budou ukončeny diplomatické vztahy a budou ambasády uzavřeny. To znamená to, co předvádí v podstatě i česká zahraniční politika, co předvádí vlastně Petříčkovo ministerstvo zahraničí, tak vedeno k jedné věci. Pokud oni je tam chytnou za ruku, běloruská rozvědka, že opozičníkům nám rozdávají peníze, tak oni jim uzavřou ambasádu. Řeknou, táhněte. Uzavřou českou ambasádu a vyhodí je. Ale to je ještě to lepší řešení. Že Bělorusové samozřejmě nemusí přistoupit tady těm procesům řízení, ale můžou třeba to udělat tak, že začnou, já nevím, tam nějakým způsobem útočit nebo ohrožovat prostě české občany a nejenom tedy jsou tam nejenom tedy zaměstnanci, tedy ambasády, ale i jejich rodinní příslušníci, kteří jsou Bělorusi. Takže to je nezodpovědnost. Víte, kdyby byli aspoň normální, jako jo. Té normálnosti se taky můžeme bavit někdy. Kdyby to bylo tajné, tak kdyby tajně, utajeně to bylo udělané tak, že utajeně my chceme těm Bělorusům, těm opozičníkům pomoct, tak utajeně za pomoci naší tajné služby jim tam pošleme nějaký peníze, aby to nevěděl Lukašenkův režim a tak dále, tak dále, tak dále. Znamená potichu, potichučku. A ne, místo toho, jako debíli, ministr zahraničí ČR řekne a uvede do rozhovoru pro Babišův server, že my to budeme, to rozdávání peněz, organizovat s českou ambasádou v Minsku a oni to tam budou řešit s místními opozičníky a oni si tam budou chodit prostě pro ty peníze a bude to v podstatě rozdávat česká ambasáda Minsku. Okamžitě to převzala běloruská média, že ten večer o tom vysílala běloruská televize. Myslíte si, že jako je to debíli, jak říká Pjakin, že oni jsou opravdu tak tupí?
Ne. To je instrukce od Petříčka. Cílem totiž je, aby Bělorusko uzavřelo českou ambasádu a cílem je, o to usiluje Pompeo samozřejmě, americké nesou zahraničí, aby Česká republika přerušila veškeré diplomatické styky s Běloruskem. Ale nechtějí to udělat sami a dobrovolně. Víte, to je zase konceptuální proces. Protože to není tak, jako my nesouhlasíme s vámi, že jste tam udělali v podstatě tu blokádu proti tomu demokratizačnímu procesu. My s vámi nesouhlasíme, pane Lukašenko, z toho důvodu my ukončujeme s vámi diplomatické styky a odcházíme z naší ambasády v Minsku. To znamená, bylo by to ze strany České republiky jednostranné. Tím, kdo by odcházel, by byla česká diplomacie. Oni to takhle nechtějí udělat. Víte proč? Protože to by znamenalo, že ten odchod je nějaký dobrovolně ukotvený, nějak dobrovolně na základě nějakých rozhodovacích procesů přijatý. A nebylo by možné z toho obvinovat zlého Lukašenka, že vyhání ze země ambasádu demokratické země. Chápete? Z tohoto důvodu je to naprosto jasné, je to průhledné. Oni chtějí Lukašenka dohnat k tomu, aby on uzavřel českou ambasádu, aby ji vyhnal, aby potom mohla česká diplomacie začít řvát, že diktátor Lukašenko uzavřel ambasádu, státní zastupitelství naší země, naší demokratické země, vyhnal nás, protože my jsme demokraté, tak on vyhnal naší ambasádu kvůli tomu, že jsme tam pomáhali místní opozici. On nás vyhnal. To znamená, Lukašenko by měl na hlavě hlavu psa nasazenou. O to jim jde. Čech, že zase je úplně až takovej, že jak říká Pjakin, ne, on má svoje instrukce. Za úkol zlikvidovat diplomatické styky s Běloruskem takovým způsobem, aby z toho byl obviněn Lukašenko. Nikoliv, aby se nejednalo o české rozhodnutí ukončit ty diplomatické styky. No a důvod, proč vlastně Američané usilují o vlastně likvidaci diplomatických styků, no tak to je logické. No protože obě dvě země, stejně tak by oni by nejradši přerušili vztahy mezi ČR a Ruskem, protože se jedná o slovanské země. To je ten důvod. Protože slovanské země drží spolu. Teď nemluvíme o vládě, ale o lidu těch zemí. Drží spolu. Když vypukne válka, tak mají snahu přebíhat takzvaně frontové linie a přidávat se, nebojovat za ten západ, nebojovat za ty nacisty, nebojovat za, já nevím, Rakousko-Uhersko, ale přeběhnout ke Slovanům, to znamená Kusům a tak dále. To znamená, oni to vědí, oni nejsou tupí. Pozor, nosatí nikdy nebyli tupí, nikdy. A jejich kádrové, to znamená kádři, kteří oni si jako vyrobí, i když mluvit v těchto intenzivních kádrech je trošku taky opravdu chucpe, jsou to samozřejmě loutky, marionety, i když někteří mají kádrové ukotvení, ti většinou na vyšších pozicích, ti, kteří opravdu jak takzvaně slouží a slouží dobře a s přesvědčením, to je něco jiného, pozor. Něco, protože i debil může nějakým způsobem vypadat, jako že slouží de facto z přesvědčení. Ty jsou většinou nejhorší, protože ty je čtyřikrát zastřelíte a oni pokaždé vstanou, protože jsou nesmrtelní. To o tom mluvil kdysi Reagan, že tady vlastně ty lidi, kteří vlastně dělají, nebo takzvaní ti, kteří věří tedy nějakým, řekněme, socialistickým tezím. On to tehdy mluvil vlastně v souvislosti tehdy se Salvadorem. V Salvadoru probíhaly v 80. letech de facto, řekněme, oni
puňky, které vlastně potom byly vysílány do občanské války v Nikaragui, ale to bylo v jiné souvislosti. Ale on to dobře vystihl, že de facto i někdo, kdo nemá to kádrové ukotvení, tak tím, že je přesvědčený o dané věci, tak se může postupně vypracovat, řekněme, z té znalostní báze i do té báze vlastně praktické, znamená získá nějakou praxi v nějaké vysoké funkci nebo v nějakém procesu řízení. Takže ano, ale v téhleté chvíli platí, že jakmile přijel, nic se nedělo ohledně Běloruska, ale přijel Pompeo a okamžitě začaly obrovské procesy, obrovské manévry, obrovské schvalování intervenčních fondů, to znamená ano, marionety, loutky, marionety. To znamená, tohleto rozhodují vždycky americké elity. Někam přijedou, přivezou v podpaží noty, tady máte a podle nich prostě pojedete. A nikdo si nedovolí říct ani popel. Pozitivním zhodnocením je, že v Bělorusku se daří ten státní převrat potlačovat, to znamená, tam se to uklidňuje, tam ty demonstrace jsou stále menší a menší, protože už je jasné, že nebude připuštěno, nebude dovoleno, tam to zkrátka drží proces řízení jasně. Je to dobře jako vidět, že Kreml si uvědomil, o co se jedná. To znamená, že tam to nebude dovoleno, jako proběhlo, jako bylo zle dovoleno v Kyjevě na konci roku 2013, nebude dovoleno v Minsku. To znamená, oni už to vědí a oni hledají cesty, jak teda aspoň nějaké peníze to tam jako prodlužovat. To znamená, schválili jakoby intervenční fond, který tam bude nějakým způsobem fungovat. Ale de facto to povede jenom k tomu, že pokud tomu přistoupí jakýmkoliv způsobem, tak dojde k uzavření české ambasády v Minsku. Oni jim na to skočí. A podle všeho, o to všechno právě jde. To znamená přerušení vztahů mezi dvěma slovanskými státy. Pokud k tomu dojde, no tak to bude teda velký majstrštěk pro Petříčka, protože tímhletím krokem zařídí a zajistí zpřetrhání diplomatických vztahů s Běloruskem. To znamená, jak říkal i Pjakin, že i ti, kteří patří do té skupiny Etudi Pili, i oni dokážou provádět velmi zásadní kroky k likvidaci nastavení některých procesů, které byly dlouho ukotvovány, anebo byly dlouho ukotveny, ale jsou schopni nikoliv budovat něco nového, ale jsou schopni ničit. To znamená, že potřebujete opravdu zkušeného kádra k tomu, aby něco vybudoval. Tomu potřebujete opravdu velkého kádra, budování, ale tomu bourání ne. Tam opravdu může dojít k obrovským škodám jenom díky tomu, že někde máte nějakou dosazenou loutku, nějakou marionetu, která dostane noty, dostane příkaz a svými kroky, které provede, de facto způsobí tu danou škodu. To znamená, dokud budou fungovat diplomatické vztahy Prahy se slovanskými zeměmi, jako je Bělorusko, jako je Ruská federace, tak nebude možné dosáhnout té úrovně fašizačních protiruských procesů, jako je třeba na Ukrajině, jako je třeba v Polsku už i v této chvíli. To znamená, oni chtějí, aby všichni vlastně, kteří jsou takzvaně součástí onoho konceptu Trojmoří, všechny země jedna po druhé postupně, aby co největším způsobem zlikvidovala své vztahy se zeměmi, které mají slovanské ukotvení, rovná se, mají blízko k Rusku. Úplně se všemi. A tenhle ten proces jede Babiš, jede Petříček, jede česká reprezentace, kompletně celý, to znamená, tohleto oni jedou. Ale pozor, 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 oni nejsou schopni ten proces jet sami. Oni potřebují dálkové, Bovdenové ovládání. Jako si možná pamatujete na dálkové ovládání na tu šňůru, takhle oni prostě zatočí volantem, zakroutí v té krabičce
a Babiš jde vlevo, vpravo, rovně, couvá dopředu, jako ten, jako to Bovdenový ovládání, a stejně tak Petříček úplně to samé. To znamená, někdo říká, jaký je rozdíl mezi hnutím ANO a mezi ČSSD, no tak rozdíl je samozřejmě v penězích, ano, ale jinak úplně vůbec v ničem. Obě dvě strany jedou přesně tak, jaké dostávají noty a instrukce. Spoza louže, spoza kopců, z Bruselu, z Washingtonu. To znamená, tohle je naprosto jasné. A je těžké to lidem vysvětlovat. To znamená, pokud máte volby, no tak ve volbách jedou takzvané koblihové procesy řízení, to je naprosto zjevné. To znamená, koupíme si důchodce, že jo, přidáme jim 6 tisíc rouškovné. Takový chucpe, ale já jim to přeju, ať to dostanou samozřejmě, protože že jo, důchodci mají hluboko do kapsy, takže si přilepší. O to nejde, ale o co jde? Jde o to, že těch 6 tisíc nedává Babiš ze své kapsy. To dává z kapsy vlastně všech lidí. Úplně všech. Konec konců úplně ze všech. To znamená i z kapes těch důchodců. Tak, že tady mají ještě nějaký vedlejší příjem, třeba nevím, podnikají a tak dále, a tak dále. Ano, je před volbama, takže kupují se samozřejmě hlasy voličů, no a jestliže máte největší armádu důchodců, tak je třeba nakoupit takzvaně voliče. Proto samozřejmě, kdo to navrhl? Rouškovné 6 tisíc. Kontrolní otázka, od koho to vyšlo? No přece od absolventky Fabiánské univerzity LSI a to je naprosto od paní Maláčové, že? Ona. Samozřejmě to jsou fabiánské procesy řízení, to znamená vlk v rouše beránčím. Máme o tom článek na Aeronetu o fabiánské společnosti, Fabian Society. Takže tam si to přečtěte, jaké oni mají neomarxistické procesy řízení. To znamená, nakoupí si ty voliče za jejich vlastní daně, které to potom budou muset splácet. Takže já bych tady to uzavřel, máme 20.36 a pustili bychom se, Vítku, do dalšího tématu. Určitě, já jenom doplním dvě informace. Jednak Česká republika cpe neskutečné miliardy, 50 miliard do armády, do vývoje, respektive vývoje nakupování zbraňových systémů a tak dále, letadla, tanky, pandury, transpondery a tak dále, transportéry, a to je v pořádku, stejně tak jako financovat běloruskou opozici desítkami milionů korun, no to je všechno v pořádku, ale neskutečný rachot, který se rozpoutal kolem 6 000 důchodcům v rámci rouškovného, tak tady vidíme, na co vláda má ty priority a k čemu chce využívat ty peníze a jaké jsou primárně ty účely peněz. Prostě staré pořádky pominuli, co se dává lidem, je špatně, musí se dávat miliardy zbrojovkám. To je to důležité. Přesně tak, přesně tak. Já jenom Vítku, k tomu řeknu ještě prostě jednu věc. Přece oni si prostě myslí, a ono to funguje, jo, bohužel to funguje, ale oni si myslí, že když lidem, důchodcům, dají to, na co by normálně měli mít právo, to znamená nějaký prostě, řekněme, důstojný důchody, celý život na to si odváděli peníze, že jo, tak oni jim to dávají jako, dámy a pánové, jako milodar. Jednorázový milodar. Tady my vám dáme milodar, na který normálně byste měli stejně nárok ve slušné společnosti. A tu se nehraje samozřejmě. To znamená, tady my vám dáme 6 tisíc, my si vás koupíme a vy nás budete volit příští rok na podzim. Respektive už tento podzim, protože budou taky zase volby do zastupitelstv, teda do krajů. Ano, do krajů. A do senátu, do části senátu. To znamená kupování si voličů před volbama. Takže ano, samozřejmě, jenže, chápete, někde prostě utíkají, tady oni nakoupí za 50 miliard tady helikoptéry americké, nebo za, já nevím ani za kvůli, tady nakoupí nějaké další obrněné transportéry, vojenská auta, že UAZy, ruské UAZy, nejlepší vůbec, co může být, takže už jim nevyhovují, tak nakoupí prostě nějaké, já nevím, jaké jiné značky. Chápete? To znamená, ano, na to jsou peníze, ale aby třeba, nevím, přidali, já nevím, právě de facto nebo udělali nějaký valorizační systém na ty důchody, tak de facto jim to vyhovuje, že si můžou vždycky ty důchodce něčím koupit těsně před volbama, jo? Těsně před volbama si vždycky koupí za nějakou prebendu prostě ty důchodce. Víte,
dnešní důchodci to mají ještě dobrý v tom, že nějaké důchody mají. Mluvil o tom teď zrovna nedávno, no, teď se vzpomenu na jeho Jürgen, no, nesumenu, Jürgen, no, přesně jméno. Ale německý odborník tady na vlastně důchodový systémy a vlastně říkal, že a pozor, mluvil tady jako o Němcích, rok 2045, že bude konečná pro německé důchody, dámy a pánové. Protože ekonomicky to bude neudržitelné. A samozřejmě, že to je černý scénář, ale teď si představte, co bude s takzvanými evropskými koloniemi německého průmyslu. Víte, které země myslí a kterou konkrétně specificky. Dovedete si představit, co bude s důchodama České republice. Politici tohleto nechtějí řešit, protože oni by museli říct, a museli by to říct na rovinu, že aby lidé měli důchody, musí si na ně šetřit, ale musí si mít z čeho šetřit. To znamená, muselo by dojít z největší pravděpodobnosti ke zrušení jedné z velkých klíčových pilířových daní, nejenom v České republice, ale z jedné pilířových daní vůbec v celé Evropě. Buď ke zrušení daně z příjmu fyzických osob úplně zrušení, kompletně, anebo jako ve Spojených státech ke zrušení DPH. Jednoho nebo druhého. To znamená buď k tomu, aby lidem v podstatě klesly de facto, řekněme, ony výdaje, to znamená ta výdajová složka, nebo naopak, aby jim zůstalo více peněz, jedno druhé. A aby tedy si mohli spořit. Ani k jednomu, ani k druhému se nechtějí politici odhodlat, a to z toho důvodu, že by to rozbouralo ty štědré, nabobtnalé rozpočty pro živení státních zaměstnanců, státního aparátu, obrovského aparátu. To znamená, do toho aparátu patří nejenom zaměstnanci na úřadech, státní zaměstnanci, ale patří do toho učitelé, zdravotníci, vojáci, policie. To znamená, tohle to všechno by takzvaně šlo do psích a oni by na to neměli. To znamená, že jsou na to navázané důchody, to znamená, ten důchodový systém, popravdě řečeno, nemá řešení. A právě kvůli tomu, že nemá řešení, tak se v jednotlivých evropských zemích začíná experimentovat s takzvaným nepodmíněným příjmem. Ten nepodmíněný příjem, já vím, že teď jako tady odbíhám od tématu, ale ten nepodmíněný příjem jenom velice rychle má vyřešit neřešitelnou důchodovou reformu v celé Evropské unii, de facto v celém západním světě. A má vyřešit i vlastně narůstající nezaměstnanost. A proč to může fungovat? Z jakého důvodu? No, kvůli tomu, že po roce 71, tedy po konci skončení takzvaného Bretton Woods systému, kdy světové měny byly kryty zlatem a jinými kovy, tak je možné v podstatě generovat fiat měny, fiat peníze naprosto neomezeně a pouze se bude regulovat inflace. To znamená rozdávání peněz nebude v podstatě kryto vůbec ničím a už nebude dokonce kryto v tom novém věku, kterému oni vlastně říkají skvělý nový svět, Brave New World, nebude krytý dokonce už ani prací. To znamená hodnota. No, někomu to možná připadá jako něco neuvěřitelného, že přece peníze musí být něčím kryté prací, ale ono to platí de facto už i dnes. I na amerických bankovkách v podstatě máte vlastně něco o víře napsané, že věříme v Boha, in God we trust, ale tohle to platí vlastně o všech měnách. Žádná měna není krytá prací, ale je kryta jenom důvěrou. To znamená trusta. Ničím jiným. A oni pokud přijmou tedy odpovídající zákony, oni pokud přijmou určité, řekněme, tržní regulace, tak oni mohou začít prostě rozdávat peníze a regulovat trh tím způsobem, že budou rozdávat peníze a budou de facto držet sociální smír na nějaké úrovni, kdy de facto v rámci primitivizace společnosti bude lidem
umožněno jenom pouze čerpat nějaké základní benefity, to znamená, budou sedět doma, budou mít něco na nějakou stravu, aby mohli někde prostě fungovat, a jinak nebudou mít nárok na nic, nikdy si na nic nenašetří, nebudou mít auto, nebudou se moci pohybovat, nebudou mít na dovolené, nebudou moci nikam jezdit, nebudou moci nikam lítat, protože letadla budou jenom pro bohaté a tak dále a tak dále. To znamená, dojde k možnosti nasazení takzvaného nepodmíněného příjmu v reálu, protože náklady jednotlivých lidí budou minimalizovány na úroveň, kdy to neohrozí jednotlivé společenské systémy, že by došlo k takzvané neřízené inflaci. To znamená, někde by bylo vyráběno zboží, které by bylo kupní silou skupováno, a tím by vlastně byl vytvářen tlak na roztočení inflace. To znamená, kdo si kupuje organizovaným způsobem, ani málo, ani moc, tak v takovém systému je možné řídit inflaci. To znamená, je třeba zabránit lidem, aby nemohli utrácet, aby nemohli nikam jezdit, aby nemohli spotřebovávat zdroje, ale zároveň, aby bylo zaručeno, že nepřestanou spotřebovávat zdroje v určitém procesu, to znamená v určité míře, která zajistí neustálý a trvalý růst. Ovšem podle určité úhlové křivky, která nebude moc strma. To je plán globalizace. Jak říkám, pěkně to německý vlastně analytik vysvětloval, o co se jedná v současných vlastně procesech řízení v ekonomice, kdy jde o to, aby lidé obrovsky schudli a snížili své životní náklady, a pokud to provedou na šíři celé společnosti, tak je možné těm lidem rozdávat peníze v rámci nepodmíněného příjmu a zajistit tak přesně naprogramovaný a mírný ekonomický růst na příštích 270 let. To znamená, už nikoliv v cyklech, v těch rychlých cyklech 30 let, kdy vždycky po 30 letech někde vypukne ekonomická krize, vždycky v 30 letých cyklech, ale ty cykly by se prodloužily na 270 let. To znamená velice, velice, velice pomalý vývoj průmyslu, skoro nepatrný, velmi malá křivka pod malým úhlem, a lidé by bohatli skoro neznatelně. To znamená, to společnost by de facto se úplně paralyzovala. O tohleto jde tedy v rámci toho nového konceptu světového sionismu. To je ten Brave New World. No ale to už jsme se dostali tematicky někam úplně jinam. Vítku, pustíme se do dalšího tématu, protože máme ještě asi dvě témata, předpokládám, nebo jedno. Máme dvě témata, ale možná přece jenom zůstaneme u toho jednoho, protože už máme 4 hodiny, 9 hodiny. Já jenom chci dodat, že dochází právě k rozmazávání nebo rozostřování prvků vlastnictví v rámci sdílené ekonomiky nebo na základě sdílené ekonomiky, kdy se pořád sdílí více a více věcí. A rozostřuje se tím ten prvek vlastnictví majetku, že člověk pořádně ani za chvíli nebude si jistý, co je vlastně jeho. Bike sharing, car sharing, byty a tak dále. Všechno se začíná sdílet, to znamená, že to je v rámci jaksi úspory těch zdrojů a tak dále. Další věc ohledně rouškovného, to jsem chtěl jenom dodat velmi stručnou poznámku pod čarou, že ty rouškovné stejně budou vypláceny až po volbách, to znamená, že když koalice zjistí, že to nezabralo a lidi si nekoupili, důchodce si nekoupili, tak to možná ještě budou moc zabrzdit a nevyplatit těm lidem. A to je takový humor trošku. A ještě ohledně streamu před zhruba čtvrtinou nebo 20 minutami nám vypadly a došlo k naprostému výpadku všech streamů. Byť vysíláme na více platformách diverzifikovaně, tak došlo ke zhroucení všech streamů na zhruba 5 minut, ať se jedná o webovou stránku, aplikaci streamy, ať se jedná o mobilní telefony, mobilní aplikace. Tam také máme streamy, vysíláme decentralizovaně, diverzifikovaně. I přesto došlo k výpadku, ke zhroucení streamu, takže pravděpodobně byl na nás proveden nějaký z řady útoků, kterému jsme tedy nedokázali čelit, takže jsme bohužel museli přestat vysílat zhruba 5 minut. Nicméně na záznamu na YouTube budete mít kompletně veškerý záznam k dispozici po konci tohoto pořadu. A ještě poslední informace, než se dostaneme k dalšímu tématu. Já jsem myslel, že to řeknu před celou hodinu, ale uvedu tu informaci teď. Psal mě Adam Bartoš.
ohledně informace knížky pana VK, která jde právě do tiskárny, příští týden se bude tisknout a příští týden zároveň i bude hotová a bude tedy dána k dispozici v e-shopu AB, knihy ab.cz, to znamená Adama Bartoše, knihovničky, další kniha pana VK, takže čerstvá informace o tom, že od příštího týdne bude tato kniha k prodeji nabízená už na e-shopu Adama Bartoše. Samozřejmě odkazy jsou i na Aeronetu v rámci všech knížek pana VK. Pojďme k dalšímu tématu. Alexej Navalný se prý stal obětí útoku nervově paralytickou látkou, nejpravděpodobněji bojovou sloučeninou VX v kapalné nebo práškové substanci. Berlínská nemocnice nic nechce upřesnit, ale svědci z letadla tvrdí, že ruský opozičník si chtěl v kabince na toaletě něco šňupnout. Okamžitě začal řvát bolestí kvůli křeči a vypotácel se z kabinky se skřiveným obličejem, skřiveným nosem a ohnutými ústy. Typický projev obličejových křečí po zásahu látkou VX. Už je jasné, proč mu doktoři dali při převozu na obličej roušku až přes oči. Jenomže záhada kolem komatu Alexandra Navalného se prohlubuje. Ruský opozičník řval bolestí z kabinky toalety a nikoliv ze sedadla. Do Berlína byl transportovaný letadlem a objednaným neziskovkou, která odmítá zveřejňovat výroční zprávy. Navalný byl umístěný v biohazard boxu, jako by měl prudce nakažlivou nemoc a z letiště v Berlíně do nemocnice ho odvážela sanitka s registrační značkou Bundeswehru, ale proč v té koloně byly i tři dodávky hasičů? Ve vízových papírech Navalného není uveden léčebný pobyt v Německu, ale státní pozvání německé kancléřky Angely Merklové. Proč mu dali roušku, když je v kómatu? Já si tak myslím, VK, že Navalný je pro Putina daleko větší hrozbou mrtvý než živý, protože živý nepředstavoval žádnou hrozbu, téměř žádnou. Za to teď je to takové kladivo Putina nebo proti Putinovi, kterým ho můžou mlátit po hlavě. Nicméně to mě přivádí k zamyšlení, jestli byl Navalný otrávený svými takzvanými spojenci ze západu, aby si z něj vytvořili mučedníka a to zmíněné kladivo, kterým začnou toho Putina po té hlavě mlátit. Z ničeho podobného podezřívám i vraždu Jana Kuciaka a Martiny Kušnírové, že to ve skutečnosti zorganizovali lidé, kteří je zásobovali nějakými materiály výbušnými a tak dále do novin a potřebovali, aby schodil vládu Roberta Fica a oni posloužili jako mučedníci a kladivo proti vládě Roberta Fica. Žádný Kočner a tak dále. V podstatě není něco podobného i s Navalným? Co se týče ještě toho Jana Kuciaka, opravdu tam je mnoho nevysvětlitelných záležitostí a záhad, protože on dostával opravdu neuvěřitelné výbušné materiály ze zdrojů, které normálně by dostávaly jenom zkušení a opravdu ostřílení novinář. To neříkám já, to je tvrzení jednoho ze známých uznávaných vlastně slovenských novinářů. Teď no, zase vypadlo jeho jméno. Bylo to Tom Nicholson a Monika Nicholsonová? Nebyli to oni? Ne. Od toho právě dostávali informace, nebo od těch dostávali informace. Ano. Ale co je důležité, tohle to se normálně nedostane k mladému studentovi, který ještě studoval, myslím, Skou univerzitu. Ano. Tak prostě nikdo neposkytne takovému mladému novináři prostě tyhle ty opravdu výbušné informace, které se týkají třeba práce mafie, práce některé jako rozsáhlé ekonomické trestné činnosti v různých tendrech, v různých zakázkách a tak dále. Tohle to přichází většinou jenom těm opravdu zkušeným dlouhá léta zkušeným novinářům, kteří mají obrovské renomé. Dovedete si představit možná v České republice pana Kmentu, určitě, to znamená některé ty ostřílené, opravdu zkušené, ostřílené novináře, kteří třeba řešili třeba mafii 90. let, orlické kauzy a tak dále, a tak dále. To znamená, tam byste očekávali, že tito novináři dostanou ty informace, ale mladý člověk, který studuje univerzitu, kterému s odpuštěním, aniž bych to nějak myslel zlé, ještě jako teče mléko po bradě, to přece nedává smysl. Ne? To znamená, že ano, dobře si to řekl, že spousta věcí tam nedává smysl, spousta věcí a všechny ty demonstrace, které
probíhaly, tak měli rukopis barevných revolucí, samozřejmě na Slovensku. To viděli všichni lidé. Ale tady je důležité říct jednu věc. Co se týče Alexeje Navalného, tak Alexej Navalný je, já neříkám ve stejné, ale v podobné roli jako a některé opoziční, řekněme, subjekty v některých dalších zemích, a nechci vůbec jmenovat, a vůbec nechci jmenovat, a ani kdybyste chtěl, abych to řekl, tak to říkat nebudu, aby někoho třeba nepoškodil, ale... Aby nám nespadl zase stream, víš, VK. Ano, přesně tak, ale chápete, víte, co je nejdůležitější pro každého, řekněme, pro stabilitu dané země? Mít svoji opozici. Tím je to dané. A Alexej Navalný, já ho znám velice dobře, ne osobně, ale sleduji tedy jeho kariéru. A on pořádá demonstrace v Rusku, které mají pokaždé velmi stejný, ale velmi, velmi podivný průběh. Pokaždé on je zatčen na několik dní, na dva dny, na tři dny, ho zatknou spolu, řekněme, s jeho spoluorganizátory, 20-30 lidí je zatčeno za nepovolenou demonstraci. On je propuštěn po nějakých dvou, třech dnech a usměvavej, rozdává prostě rozhovory a tak dále, tak dále. Ti jeho kolegové, kteří jsou začeni spolu s ním, už nikdo nikdy neviděl. To se týkalo možná té demonstrace, si vzpomínám, byla minulý rok, ta byla při příležitosti o něch, no to bylo, kousek vlastně po tom, co zrovna Evropská unie měla v podstatě vlastně jako rozhodovat znovu o prodloužení těch sankcí proti Rusku. Možná si vzpomínáte, bylo na konci června, myslím, že na konci června 2019. Tak byla demonstrace v Moskvě, které se vlastně účastnilo asi 2,5 tisíce lidí, a samozřejmě Navalný byl zase zatčen, tohle to byl po 24 hodinách byl propuštěn, ale došlo tam vlastně ke zmizení 7 lidí, kteří do dneška nebyli nalezeni. Teď nebudeme vůbec jako řešit, prostě, co to má znamenat, jestli je to tak, jak to má být, nebo ne, to tak nemá být, ale z toho mě doslova jako zatrne. To by znamenalo jenom jednu věc, že Navalný je konfidentem, řekněme, nebo spolupracovníkem FSB. A to, že má zřejmě napojení na ruskou FSB, to znamená pomáhá takzvaně rozbíjet nebo vytipovávat některé členy ruské opozice, tak začíná to opravdu připadat, že kvůli tomu oni ho za každou cenu, Kreml i Berlín, jakoby, jakkoliv to zní neuvěřitelně, ale chtějí ho de facto zachránit. Tohle to by bylo možná na jinou diskuzi, ale musíte si uvědomit, že nikdy neexistuje v procesech řízení situace, kdy hlavní opozičník by dostal tu péči v tom smyslu, že v noci, minulý týden, ze čtvrtka na pát, v noci, že zaměstnanci Kremlu budou volat narychlo do Berlína a budou mu řešit a domlouvat letecký převoz do berlínské nemocnice Charité. Neexistuje. Protože taková péče se dostane jenom tomu nejlepšímu a nejdůležitějšímu člověku v Kremlu. Nějakému ministrovi by se dostala taková péče. Říkám ministr energetiky, by dostal kolaps a ano, tak pro něho by zajistili v noci letadlo narychlo převést sem do Německa, aby se mu dostal nejlepší péče. Ale Navalný přece není ministr. Navalný je přece tím zlým opozičníkem. Chápete? Proto Navalný je pro mě je chudožník. Jednoznačně on je chudožník a to znamená, to je jenom to je přezdívka, se říká vlastně konfidentům FSB nebo před rokem 89 KGB. Kdo pracoval pro rusku KGB, tak mezi Rusama se mu říkalo chudožník, umělec. Proč, z jakého důvodu? A jenom odbočka. A většina agentů, rozvědčíků
kontrarozvědky, tehdy vlastně to spadlo i pod KGB, všechno dohromady, rozvědka, kontrarozvědka, tak v Rusku měli vždycky oficiální zaměstnání jako umělci nebo kulturní referenti z různých organizací. To znamená, jejich krytí bylo vždycky umělecké. Bylo to kvůli tomu, že tito zaměstnanci mají volnou pracovní dobu. Nebo měli v Sovětském svazu volnou pracovní dobu. Když je zkontrolovala milice na Moskevské ulici, proč se pohybují v pracovní době, tak oni měli průkazku kulturního pracovníka. Ti se mohli v pracovní době volně, bez povolení pohybovat na moskevských ulicích. Od toho to vzniklo, mimochodem. To znamená přezdívka chudožník, to znamená umělec, je od té doby, nebo už vlastně dlouho, 50. let minulého století, tak je, nebo vlastně už vlastně ještě před válkou vlastně, protože to vzniklo už v dobách ještě takzvané Čeky, která to vlastně zavedla. A takže Navalný zřejmě bude s největší pravděpodobností mít něco společného jako operativec na FSB, to znamená jako chudožník. Protože jinak nevěřím, a opravdu ani vy tomu nevěřte, že by se mu dostalo tak urgentní, neuvěřitelně urgentní péče, že pro něho dojednají letadlo. No a to letadlo, to je to největší chucpe. Protože ho zaplatil Boris Zimin, syn Nikolaje, tedy, pardon, chci říct, Dmitrije Zimina. Pokud vám to jméno nic neříká, tak Dmitrij Zimin je jeden z největších oligarchů, ruských oligarchů, který teda nežije v Rusku, žije ve Spojených státech a měl v Rusku velkou neziskovku, která se jmenovala Dynasty Foundation. A ta vlastně dělala takovou věc, že financovala stipendia pro nadané ruské děti, platila jim studia na Lomonosovově univerzitě, to znamená ta nejdražší studia, aby prostě ruští talenti zůstávali v Rusku a neodjížděli studovat do zahraničí. V roce 2015, myslím, teď si nevzpomínám přesně, 2015 to by se bylo, Vladimir Putin tuhletu neziskovku dal na černou listinu, na blacklist a označil ji za zahraničního agenta. To znamená, ta neziskovka skončila a Zimin založil novou neziskovku podle svého jména Zimin Foundation a ta de facto dělá to samé a spolupracuje s moskevskou nezávislou mojou univerzitu. A to je jakoby takový ten obraz toho, kdo to vlastně je Zimin, kromě teda, že to finančník a filantrop a tak dále, ale co je to důležité? On nežije v Rusku a on by neměl mít dobré vztahy s Ruskem a neměl by mít dobré vztahy s Kremlem, protože Putin mu v roce 2015 zakázal, ale dal jeho neziskovku Dynasty Foundation na seznam zahraničních agentů v Rusku, znamená špionů nebo ti, kteří pracují vlastně ze zahraničí, ze zahraničních zdrojů a tak dále a tak dále. Tam tehdy byla taková zajímavá věc, protože o tom se hovořilo vlastně několikrát, že ta Ziminova nadace, je zase jenom odbočka, Dynasty Foundation v podstatě dělala to, že ty děti normálně by jeli studovat na univerzity do Izraele. Na Sheva univerzity, jeli by na Ariel University v Jeruzalém, to znamená na, řekněme tady ty židovské univerzity by jeli studovat do Izraele. Normálně tedy ruské děti studují v Izraeli, ale tady ta Ziminova nadace de facto chtěla, aby ty děti neodjížděly do Izraele na studia, na vysokoškolská studia, ale aby zůstávali v Rusku. Vladimir Putin do toho hodil vidle. Tu nadaci zlikvidoval. Od té doby jezdí zase ruští, ruské děti, talentované děti na studia do Izraele, protože ta moskevská, ta nezávislá, jako ta univerzita není úplně tak prestižní, jako byla Lomonosova, nebo jako je Lomonosova. A
tam vlastně on má zakázáno, tam už on nemůže dávat a poskytovat svoje stipendie. To znamená, že když oni chtějí vlastně jako pro ty talentované ruské děti to nejlepší vzdělání, tak to nemůže být. Rusku není dovoleno. Nevozmožné. To znamená, oni proto znovu Vladimír Putin především dělá to, co vyhovuje Izrael. Izraelským školám, izraelskému vzdělání, to znamená, aby ruské děti studovaly v Izraeli, ale nikoli na ruských školách, kde působí samozřejmě hodně gojů. Lomonosova univerzita. Vůbec její příběh, její historie, její vznik, takzvaná největší gojská univerzita na světě, kde dlouho se nedařilo nikomu prosadit, řekněme, do těch hlavních maximálních vlastně linií, aby neměli takzvaně židovský původ. A tohle to bylo drženo vlastně v podstatě v nějakém takovém tom sepětí do roku 89, respektive do roku 91. Potom jakoby to najednou upadlo, byl zájem na toho úpadku, to samozřejmě zařídil Jelcin. A co je vlastně takové nepěkné, že Vladimír Putin v tom jakoby nic nezměnil ve srovnání s Jelcinem. On změnil spoustu věcí ve srovnání s Jelcinem. V podstatě skoro všechno. Ale jednu věc ne. Aby ruské děti mohly studovat na ruských školách. Za peníze ruských filantropů. To nebylo dovoleno. No to by bylo na jinou diskuzi samozřejmě, protože znovu, kdo se někdo jako příliš maluje ruské, řekněme, národní ukotvení, tak především tam vidíme čepce. Čepce vidíme, velmi daleko jsou samé čepce a tam někde na konci, tam někde je pár těch gojů, kteří tam v podstatě s těma ohnutýma zádama, tam vidíte ta ohnutá záda. Vpředu čepce. Všech. Od toho roku 90 je v podstatě dá se říct, že to samé platí vlastně i o univerzitách vlastně ve všech západních zemích. Když se jedná třeba o profesury, možná jste si všimli, že Miloš Zeman se trošku stavil na zadní, když měl jmenovat některé profesory. No tam byly problémy, oni totiž neměli židovský původ. To byl ten pan profesor, jak se jmenuje. No, Vítku, sledoval si tu kauzu. Ne. Tam bylo několik profesorů, které on nechtěl jmenovat. Putna byl jeden z nich, samozřejmě. Putna ano, ale ještě několik dalších. A já minimálně jednoho já tam znám a on to je samozřejmě, on je měl jedno i pojednání. V 90. letech vydal jednu knihu, která vlastně mapovala vliv vlastně, řekněme, židovských vědců v tehdejším vlastně, dalo by se říct, v Rakousko-Uhersku až v období první republiky. Takové pojednání, de facto stať taková. Asi se dostal zřejmě na černou listinu, někomu se to doneslo. Mimochodem vlastně tam je pojednání vlastně o Křižíkovi a některých českých vynálezcích, ale chápete? Znovu. Někdo si prostě řekne, že jo, Miloš Zeman, Vladimír Putin, Donald Trump, to znamená halachista a tak dále, národovci. No, ano, ale ještě víc než národovci, především halachist. To znamená, jedná-li se o ukotvení nějakých řídících procesů, tak je dbáno na to, aby nebyly rušeny ty koncepty, které upřednostňují halachu. To znamená, jestliže ruské děti se učí a učí a učí a učí a jsou nadané, jsou talentované na fyziku, na matematiku, jadernou energetiku, opravdu talentované děti, které vlastně mají ta stipendia, tak není dovoleno, aby studovali v Rusku. Musí v Izrael. Musí. Tím je dáno. A opravdu znovu je třeba si říct, že národy aby měli lepší život, tak si musí vládnout sami jednotlivé gojské národy sami sobě. Nesmí dovolovat přístup nosatým procesům řízení a nesmí dovolit, aby do řízení jednotlivých států byly ukotvovány osobnosti a ukotvovány kádry
obou stran takzvaného světového židovstva, ať už jsou to tedy sionistické nebo halachistické procesy, protože ty vedou mezi sebou válku o světovlád, od kontrolu světových procesů. Kdokoliv se přimotá do jejich procesů, skončí jako Navalny. A Navalny je v podstatě daleko důležitější jako živý než mrtvý. Znovu, já to jenom zopakuji, že on je tím kádrem, který na sebe nabaluje skutečnou ruskou opozici proti Vladimíru Putinu. Nabaluje na sebe ruské góje, kteří kritizují Putina, že je v podstatě, že je žid, že po matce, to znamená, že řídí Rusko jenom velice rychle, co kritizují na Putinovi vlastně ruští vlastenci, že v podstatě upřednostňuje životy ruských, teda upřednostňuje izraelské nebo Izraelce nebo židovské životy takzvaných izraelských pilotů před ochranou ruských vojáků, ruských pilotů, kteří vlastně tam zahynuli v tom Iljušinu v té Sýrii, jak to bylo vlastně sestřeleno kvůli tomu, že vlastně ty izraelské stíhačky tam narušily ten prostor. To byla ta obrovská kauza, ten skandál. Matky těch vlastně zabitých ruských vojáků křičely na Putina, ať vlastně provede odvetu proti izraelskému letectvu, ať začne ruská armáda sestřelovat izraelské stíhačky, které naruší vzdušný prostor Sýrie, kde Rusové vlastně kontrolují vzdušný prostor. Ne. Není dovoleno. Putin to zakázal, že nesmí žádný voják vystřelit na izraelské stíhačky. Tím je to dané. A ruští vlastenci to vidí. Proto oni tam potom demonstrují s těma cedulama, že Putin je vrej pamatěry. Je vrej pamatěry, to znamená žid po matce. Proto tam chodí s těma cedulama. No tím je to dané, dámy a pánové. To znamená, myslíte si, že v dnešní době se dostane k procesům řízení někdo, kdo není pod čepce nebo pod zástěru? A jak to poznáte potom? No poznáte to při hlasování o Izraeli, v tom Knesetu, v tom českém, v tom chucpe Knesetu. Všichni hajlujou. Já? Hajl. To znamená, hned jim ruce letí vzhůru. Hned podpora Izraeli. Jako jeden muž. No kromě jednoho samozřejmě, kromě Karla Schwarzenberga, což je to největší chucpe. No protože on není debil, on je šlechtic. Že? To už jsme probírali několikrát, k tomu se nebudeme vracet, ale o to víc je nám z toho smutno. O to víc. Takže tím je to dané. A máme tedy, tohleto je v podstatě poslední téma, takové zhodnocení, to znamená, abych to jenom velice uzavřel. Vy si to můžete zhodnotit sami, jak chcete. Já vás o ničem nepřesvědčuji, ale zamyslete se nad úlohou Alexeje Navalného. Zdali v normální situaci ten nenáviděný opozičník by dostal takovou péči, jaké se mu dostalo za asistence oligarchy, který je oficiálně na černé listině Kreml. A aby to bylo dovoleno, aby to bylo souhlaseno. Není to tak, není to pravda. Je to kvůli tomu, že ve chvíli, kdy se jedná o ochranu, řekněme, o něch židovských procesů řízení a vyhovuje to oběma stranám, tak spolupracují, aby zachránili jednoho gojského opozičníka, který je zrovna na nějaké listině, řekněme, ochranné listině, nesmí se mu nic stát. Kdo to provedl, kdo to udělal? Někdo z jeho pobočníků, aby ho obětovali a vyrobili kauzu proti Kremlu, to znamená, že Kreml ho nechal dělat, aby to padlo na Kreml. Někdo z jeho blízkých, kteří s ním letěli, těch pět lidí, kteří vlastně s ním letěli, někdo z nich mu podal ten pytlík s tím, pravděpodobně s tím práškem VX, anebo si nakoupil někde kokain, koks, někde v Novosibirsku na černém trhu, protože o něm je známo, že je samozřejmě drogově závislý na volný. On teda tvrdí, že ne, že není lidé tady okolo něho, ale on měl několik drogových epizod. Ještě v roce 2008-2011 byl zatčen, vlastně našli mu v těle stopy po obrovské množství kokainu po jedné party, kterou měl. Tam dělali bordel, tam byl hluk a u něj potom zatkli. Byl o tom i článek vlastně. Takže on je jakoby vedený u ruských orgánů jako takzvaný drug addict nebo
teda ne, jako ten, kdo je prostě závislý na drogách. No, takže sami si musíte vlastně se na to podívat a říct si teda, jestli opravdu se to stalo tak náhodou, že náhodou v noci mu objednává Kreml letadlo, protože je to občan Ruska. A nebo je pro ně tak důležitý, že když zemře, tak bude obrovský průser, protože ztratí spolupracovníka FSB, ztratí někoho, kdo kontroluje celou ruskou opozici a napaluje a kontroluje ji na sebe. Protože, znovu, já jsem chtěl, není čas, ale chtěl jsem o tom napsat. Tak ještě, ještě dokončím, že jsem chtěl ještě napsat článek, neměl jsem na to čas, ale počet vlastně lidí, kteří se nacházeli okolo Navalného, jejich jména, historie a po demonstraci s Alexejem Navalným zmizel. Zatímco Alexej Navalný je propuštěný 24 hodin po zadržení, tihleti lidé zmizeli. Někteří už jsou pohledáváni 9 let. Zmizeli. Takže jenom pro vaše zamyšlení, co vlastně, jak fungují procesy řízení. Takhle bychom to ukončili, máme 21.15. Hele, Vítku, nebudeme dělat ani přestávku, rovnou pustíme telefonické dotazy, aby lidi nekřičeli, jo? Takže bychom to vzali. To je skvělá telepatie, protože zrovna to jsem chtěl přesně navrhnout. Já jenom udělám takovou překlenovací pauzu, aby se případně napil. Bavili jsme se o Alexeji Navalném, který kolem sebe shromažďuje skutečnou ruskou opozici. Jaké jen takzvané vlastenecké hnutí v Česku nám to jenom připomíná, že? Povídali jsme si také o důvodu, proč v Mali dále zůstávají čeští vojáci, protože francouzská společnost Areva, tu chce těžit uran a stejná společnost má evidentní zájem na výstavbu dvou bloků Dukovan a jaderného bloku Temelín a právě levně prodávat uran České republice tímto elektrárnám. Jehož ochranu zajistí spřátelené armády a také samozřejmě ta česká. Povídali jsme si také o provokaci proti Lukašenkovi ze strany Tomáše Petříčka, aby ho vyhecovali ke zrušení české ambasády v Minsku a vykreslili ho jako agresora, který vyhání ze země hodné demokratické země, kterému pod zadkem strkají desítky milionů opozici pro demontáž legitimních voleb v Bělorusku. Tyto výbušné informace jsme odpálili a nelze se proto ani moc divit, že došlo k útokům a schození našich streamů Svobodného vysílače. Tak, pojďme na telefonické dotazy, po případě, pokud budete mít, milí posluchači, doplňující otázky. Helenko, je to tvoje. Máme prvního posluchače, který se dovolal do studia. Helen. Dobrý večer, můžete se ptát. Dobrý večer, zdravím paní Helenku, zdravím tě Vítku a zdravím i Václava Kučeru. Ahoj, dobře, tady, jasný. Hele, chtěl jsem říct, jo, tam tam máte chybu, není to 6 000, ale dostalo se jenom 5 000. A k tomu bych chtěl jenom dodat, že nás to neovlivní, protože už jsme tady debatovali, rozumíš, v našem městě, takže neovlivní nás to důchodce, aby jsme něco měnili, takže pro nás to není, že by si nás taky koupili. Jo, tak to je taky všechno, co jsem chtěl doplnit a otázku nemám. Takže to bych bylo hodně a na dlouho a některý položí otázky, které jsou ještě důležitější. Jo? Takže zase vás všechny zdravím. Naschledanou, paní Jenko, zdravíku a Václav Kučera taky. Naschledanou. Děkuju. Ještě dříve, než zavolá další volající, tak tu mám jeden dotaz, který přišel mailem. Dobrý večer, chtěla bych se zeptat, jestli mi pan VK může poradit, jak se vyhnout testu na koronavir do nosu, který nechci ze známých důvodů podstoupit. Ale jsem k němu nucena ze strany zaměstnavatele, protože jsem byla v jedné místnosti s pozitivním člověkem. Volala jsem si i infolinku koronaviru a žádná jiná možnost prý neexistuje. Z krve se dá zjistit jen protilátka. Děkuji, vaše věrná posluchačka Jitka. A už je to tady, jdeš po jedné straně chodníku a na druhé straně kráčí, někdo byl zjištěný, někdo, kdo měl koronavirus a už všichni, kdo kráčeli po té straně chodníku, musí jít na test. Přesně. A tak dále. To je přesně ono a už je to tady, Veka. No, to je zvláštní informace, že to nejde z krve, že to jde jenom s těrem z nosu. To je oficiální informace, předpokládám, České hygienické nějaké stanice, nějaké organizace. To nevím, ale několik známých, které znám, tak jim to dělali. No, protože to samozřejmě největší blábol, protože tady v Německu normálně se dělají testy normálně krevní.
a také ze Zeslin v Německu. Zeslin a v Rakousku. No, samozřejmě, ale jako co tady kolegové, tak co si dělali, tak normálně z krve, normálně krví. Takže nevím, co, to je zase nějaký další chucpe. Já opravdu nevím, jak to funguje, jako řekněme v zemi nad Mahrálem, ale přesně teď v této chvíli, v těchto dnech, ale vy máte nějaké informace, vy tam fakt musíte jenom se testovat těma tyčinkama, které poškozují vlastně tu mozkovou stěnu, tu plánu. Vy to strčí tak hluboko, že vám poškodí vlastně tu přepážku, která vlastně potom vlastně v kontaktu vlastně zevnitř vlastně s mozkem. Ty prasata, ty dobytkové to dělají neustále. Paní by řekla jednu věc, v žádném případě. Jděte do sporu, jděte do občanskoprávního sporu, protože neexistuje zákon v České republice, aspoň teda znovu, v Česku je možné všechno, možná, že už existuje. Neexistuje zákon, který by umožňoval ukončit a terminovat pracovní smlouvu, pokud se odmítnete testovat. Žádný takový zákon neexistuje. Nejprve by ho musela Koblihová vláda přijmout takový zákon. Takže doporučuji opravdu obrátit se tedy nejprve na, řekněme, nějakou soukromou, když tedy ne tedy státní, tak tedy nějakou soukromou organizaci, která dělá tyto testy, a udělat teda buď ten, nevím, jestli ten teda máte k dispozici ty slinové testy, a nebo ty krevní. Ale rozhodně nenechat si nic strkat prostě hluboko do nosu, protože oni to berou tak, že vám zastačí tu špejli až úplně na konec, a vlastně, když tam zatlačí ten operátor úplně až hluboko do toho nosu, tak vám může poškodit vnitřní, tam je taková neurální membrána a v ní jsou nervy. Skřípne vám tam ten nerv v té bráně, v té pláně, a víte, co to způsobí? Doživotní migrénu, která trvá 24 hodin denně po dobu 70 let. Lidé spáchají sebevraždu po několika z té bolesti. Já zdůrazňuju, pokud se to dělá neprofesionálně, pokud se tam hluboko zatlačí a poškodí se ta membrána, je vymalována. V životě bych to nedovolil. V životě bych si to nenechal. To znamená opravdu ne. Těma tyčinkama rozhodně ne. Maximálně tedy ten stěr těch slin z té vnitřní strany, anebo ten krevní test. Pokud k tomu máte důvěru, protože víme, že ty krevní testy, to je něco neuvěřitelného. Víte, samozřejmě, já nemůžu někomu říkat, v jaké on je situaci, do jaké míry je agilní a dovede se postavit vlastně za svá práva. Nic vás nenutí se nechat testovat. Žádný zákon to nenařizuje. Nejprve by ho museli takový zákon přijmout v České republice. Potom bychom viděli, které strany v poslaneckém šmůzu proto zvednou ruku. Potom bychom napsali jména všech poslanců, kteří proto zvedli ruku. To by byl takovej rachot, že všechny vlastenecké strany by se z toho podělaly. Poslanec, který by proto zvednul ruku. My jsme ho ukřižovali mediálně. Takže nebojte se do toho jít, ale samozřejmě to vyžaduje odhodlání. Je možné, že vám zaměstnavatel bude vyhrožovat se na ukončení pracovního poměru. Vy řekněte ano, dobře, v tom případě já to dám teda k soudu s tím, že je to vlastně porušení pracovně právních předpisů. Na základě jakého zákona? Neexistuje zákon, který by dovoloval. Projděte si zákoník práce. V zákoníku práce není uvedeno nic jako důvod pro vyhazov za to, že se nenecháte testovat. Nic takového tam není. Takže takhle bych na to odpověděl a dáme prostor dalšímu volající. Ano, další volající je připraven. Hezký večer. Dobrý večer, Petr, v tom telefonu zdravím všechny. Já bych chtěl jaksi vyjádřit takový názor. Ono není divu, že ten obrovský vliv pro řízení Ruské federace a už dřívějšího Sovětského svazu vychází ze židovské sféry. Protože ostatně i hned po Velké říjnové revoluci nejvyšší Sovět
vlastně měl ve svém, jaksi, ve svých členech 80, pokud se nemýlím, a pamatuju si ty informace, které jsem si načet, měl 80% židovských členů. Nejvyšší Sovět. Takže od té doby se to odvíjí přes Sovětský svaz a Ruskou federaci až do dneska. Ten vliv je tam jaksi neutuchající a všemocný a nikdy asi nebude jiný. Myslíte si, že jsem jen, nebo je to trošku něco, se zakládá na pravdě? Říkáte to naprosto správně, já jsem o tom měl dokonce jeden pořad tady na Svobodném vysílači. Ano, samozřejmě. Však konec konců velká říjnová socialistická revoluce, bolševická revoluce byla samotně řízena z domu Rothschild, to byla operace řízená přímo z Londýna. Rothschild zafinancoval Vladimira Ulianova a jeho skupinu, aby která v lednu 1917 se pokusila o první převrat, ten nevyšel, tak potom až v listopadu, respektive v říjnu nového kalendáře. Ale k moci de facto se dostali jenom ony takzvané židovské procesy řízení, které ovšem, pozor, a to je znovu jako důležité, měli jeden jediný úkol. Připravit Rusko, tehdy carské Rusko, k rozparcelování a k rozprodání a k převzetí kontroly sionistickým komitetem v Londýně. Z tohoto důvodu se dokonce i přejmenovala britská královská rodina ze Saxe Coburg Gotha na Windsor. Rok po vlastně likvidaci, de facto po zabití, likvidaci vlastně rodiny cara Mikuláše II., tak se nechali přejmenovat, protože vlastně chtěli smít ze sebe ostudu, protože oni spolupracovali s domem Rothschild de facto na převzetí kontroly nad carským Ruskem. Tam tehdy mezi nima nebyly dobré vztahy mezi Windsory a jejich příbuznými Mikulášem carem. Takže ano, samozřejmě židovské procesy, ale pozor, je chyba si myslet, že ten proces židovského řízení tam trval vlastně od instalace Lenina až někdy do roku 91. Pozor, pozor, pozor. Tam se objevil Stalin, Josef Stalin, který začal proces takzvaných protisionistických procesů. To znamená, začal odstraňovat mezinárodní vliv takzvaného světového sionistického komitétu, který tehdy do konce druhé světové války se nenazýval ještě světovým sionistickým řízením nebo světovým sionismem, ale nazýval se trockismem. To bylo potom změněno, aby bylo vymazáno jméno Trockého, protože Stalin si to nepřál, tak to jeho hnutí přejmenoval na takzvaný sionistický komitet. No ale pozor, to je trošku zase takové, jako to, ten přesah, ten mediální, z toho důvodu, že Trocký nebyl autorem těch procesů řízení. On byl jenom koníkem Rothschildu. To znamená, on nebyl autorem sionismu. Trocký, když on si jako řekl, že on má proces trockismu, ne, on byl prostě, on byl v pozici Soroše. Trocký byl de facto Sorošem 20. let minulého století. Takhle se na to můžeme dívat, jo? To byla přesně jeho role. A Stalin de facto sionismus odkláněl. Ale co on dělal? Že Stalin nasadil vlastně do procesu řízení, některých procesů řízení v podstatě místní ruské židy, kteří se potom samozřejmě objevili při vývoji ruské atomové bomby, potom ruské vodíkové bomby, Ruská akademie věd, tam bylo spousta vlastně lidí, vědců židovského původu. Ale snahou Stalina vlastně bylo vytvářet de facto nějakou takovou jakoby onu bázi Ruska, kdy začnou vlastně být vychovávány jakoby kojské elity. To znamená, co jak bychom nazvali, to znamená jako vzdělání prostě lidu, vzdělání národu, které de facto mělo mít kojské ukotvení, i když vlastně on si vybíral některé židovské spolupracovníky, tak oni byli neustále pod kontrolou. Oni nesměli se s nikým stýkat. Nesměli pracovat ve školství, mimochodem. Nesměli židé ze Stalina
učit přednášet pouze na vybraných kádrových pozicích, kde to bylo dovoleno, protože nebylo vyhnutí. Například Židé mohli přednášet o jaderných technologiích. To ano, na Lomonosově univerzitě mohli přednášet. Jinak nesměli. Nesměli být v základních školách, protože by tam byl vliv židovských procesů řízení. To znamená, Stalin byl nenávidět. Nenávidět tak moc. No ale potom se ho zbavili, nastoupil, že Nikita Kruščev, že jo, to už byl jejich. To bylo všechno už jakoby úplně jinam prostě posunutý. No a když potom přišel vlastně Brežněv, tak Brežněv de facto ten už neměl dovolen. Víte, že Brežněv, když se hlasovalo o invazi do Československa, tehdy v srpnu, to bylo myslím 11. srpna, se v nejvyšším sovětu v Moskvě hlasovalo o invazi, tak jediný, kdo byl proti invazi, kdo hlasoval proti, byl ten nenáviděný Čechy, nenáviděný Leonid Iljič Brežněv. Jediný, který hlasoval proti okupaci 1968. To jsou paradoxy samozřejmě. Jeden z nejnenáviděnějších ruských politiků, jako jediný hlasoval proti. No ale to je de facto už vlastně výklad těch historických procesů, které vidíte, že ani v tom roce 68 už nebylo dovoleno, už to neměl pod kontrolou, to znamená, už nebyl v pozici Stalina, neměl veškerou moc, musel se sklonit před procesem řízení, před nejvyšším sovětem, před generálama, kteří řekli, musí to být takhle nastavené. Takže ano, já děkuju za ten dotaz, správný dotaz, taková připomínka, ale určitě jako jednoznačně je to tak, jak to je, to znamená, po roce 17 minimálně do Leninovy smrti většina lidí v nejvyšším sovětu byly samozřejmě Židé. Zdůrazňuji především trockisty, se kterými se potom Stalin vypořádal. Takže takhle bych to dokončil, no a dáme prostor dalšímu volajícímu. Do vysílání se dovolala další posluchačka. Hezký večer. Dobrý večer. A já mám dotaz na pana VK, co se týče uzavření celoplošně hranic. Já jsem někdy slyšela v létě, že Babiš říkal, že budou různá opatření, ale že celoplošně zavření hranic, že už nebude. A tak, jak to bylo někdy v březnu, v dubnu, mezi státama, a dneska jsme slyšeli v rádi s manželem, jak jsme jeli, že Maďarsko uzavřelo hranice v celku a že jenom s koronavirus pas můžete jet. Tak já bych chtěla jeho názor, pana VK, co si myslí do budoucna, jestli teda fakt se to zase teď myslí, že se to zase zavře na podzim, nebo ne. Děkuji, budu poslouchat. Děkujeme. Za dotaz. Děkujeme za zavolání. Čabajkové procesy řízení Maďarsko VK. Já jako nechci, takhle, já zase nechci, aby někdo řekl, že prostě někdo vyvolává paniku. To není panika, to je pouze konstatování. Pokud budou ty počty těch pozitivních testů růst v České republice, jak rostou, znamená, že i prý dneska, že bylo dalších 350 pozitivních, to je jako rekord za poslední dobu, a bude to takhle růst neustále, tak k zavření českých hranic dojde někdy k okolo 15. září. Zhruba. I to, já jsem to i s kolegou jsem se bavil a on říká, že vlastně, když se vlastně nějakým způsobem jako budou lidé jako přesunovat určité dodávky a materiál, tohleto, tak jako aby to bylo nejrychleji, tak do toho 6. září, aby to bylo vlastně vyřešené, protože okolo poloviny září může dojít k zavření českých hranic. Pokud to půjde tím tempem, jak to jde do této chvíle. Oni tomu budou donuceni. Protože ono se čekalo, kdo to udělá první. Jo, v zemích Vyšegrádu V4 se čekalo, kdo to udělá první. Já jsem teď nesledoval média, to je asi nová informace, ale pokud je pravda, co paní říkala, že Maďarsko tedy teď před nějakou chvíli uzavřelo hranice nebo rozhodlo, tak já myslím, že ostatní země V4 budou velice rychle následovat. Jestli ne v rámci hodin, to snad tak rychle ne, ale minimálně pokud teda to bude vypadat pořád tak nepěkně s těma testama, že pořád se jako bude zjišťovat, že jsou další a další pozitivně testovaný, zdůraznil nikoli v nemoc, ale pozitivně testovaný, to je velký rozdíl. Mimochodem, já říkám,
Kdyby se lidé všichni nechali testovat, by se divili, kolik jich už ten virus má, ale vůbec o tom neví, že něco měli, protože to už mají dávno v těle několik let, 2-3 roky zpátky. Ale to je, chápete, co se týče toho zavírání hranic, tak mě to nepřekvapuje, protože je to součást samozřejmě kontroly procesu. Znovu jim to vyhovuje. Samozřejmě kontrola všechny roušky a kontrola lidí a pohybu a sledování a monitorování. Já k tomu chystám ještě taky jeden článek, jedno video velice zásadní od jednoho významného amerického, řekněme takového speedmakera, který vlastně dělá vlastně přednášková videa, tak velice dobře to vlastně popisoval v poslední době, takže to bude velmi zajímavé, ale v podstatě platí jako to, že asi bych v této chvíli si neplánoval už nějaké jakoby velké přeshraniční cesty, protože vlastně může z hodiny na hodinu dojít k nějakému rozhodnutí, že zase budou prostě uzavírat hranice. A to je to nejmenší, protože po uzavření hranic začnou uzavírat obchody. Některé závody, některé podniky, tady se objeví, tam se objeví jeden pozitivní pacient, hned ho vyženou, aby si dělal testy. No, jako nám volala paní. To znamená, přijde do kontaktu s někým, s jedním člověkem někde v rámci pracovního kolektivu nebo i mimo pracovní kolektiv, oni to zjistí, pošlou vás na test a teď vlastně vám řeknou, my nemáme tady ty stěrové tyčenky na sliny, my nemáme ani ty krevní, protože to neděláme, děláme jenom ty nosní. A vy řeknete, já to nechci, protože vy mě poškodíte, já vás potom budu žalovat a vy nemůžete je žalovat, to je ještě další chucpe, protože vy nemůžete žalovat farmaceutické společnosti za to, že vás poškodí nějakou vakcínou, dokonce ani testem, ani za testy nemůžete žalovat. Můžete žádat potom kompenzaci v rámci třeba, nevím, že zažalujete stát nebo danou laboratoř jako fyzickou, teda jako právní společnost, ale nemůžete konkrétně výrobce dané vakcíny, protože oni mají proti tomu indemnitu. To, o tom jsem přednášel taky článek. Indemnita je nestíhatelnost, nežalovatelnost, tak nežalovatelnost. Nemožnost žalování farmaceutických společností. Na rozdíl od léků. Když vás poškodí léky, můžete zažalovat farmaceutickou společnost, ale nikoli v vakcíny. AstraZeneca a tak dále. Přesně tak. Pojďme dál, VK. Máme další posluchače. Jdeme dál. Další posluchač je na lince, hezký večer, ptejte se. Dobrý večer, tady je Ruda z Francie, předtím z Německa. Já bych měl, nevím, jestli jste o tom hovořili, protože jsem přišel k rádiu a spozdějc, ale na to téma, na který jste právě odpovídal, jestli náhodou do toho teď v Berlíně nehodí vidle, protože na zítra se čeká veliká demonstrace, která nejdříve byla zakázaná s berlínským senátorem, bývalým SED, politikem Geislem. A dneska byla povolená, očekávají přes 5 milionů účastníků na demonstraci. Je to první světová demonstrace, která bude na vodě, protože chtějí na sprévu, která bude ve vzduchu, chtějí posílat letadla, kde chtějí filmovat tu demonstraci. Okruh má být mít asi kolem 7 kilometrů a jako taková třešnička na dortu by tam měl vystoupit Robert Kennedy Jr., který je významným odporovatelem vlastně očkování. Takže a jedna významná věc je tam, dostali povolení, aby všichni účastníci demonstrace byli bez roušek. Jestli pan tuto demonstraci pořádá pan Michael Balvek ze Stuttgartu a mě by zajímalo, jestli o tom pan VK něco ví a kdo může za tím stát, protože budou lítat letadla ze 14 zemí Evropy do Berlína a dokonce mají přiletět i letadla z Thajska a ty lidi tam dostanou, pokud vláda nepadne, tak dostanou zaplacené letenky zpátky, protože chtějí tam vydržet tak dlouho, minimálně 5 dní s očekáváním, že by měla německá vláda padnout. Jestli k tomu něco můžete říct. Děkuju, poslouchám. Také děkujeme. Děkujeme za cenné informace, zdravíme do Francie, pane Rudo, au revoir. Tak, VK. Děkujeme za dotaz, no samozřejmě.
Víte, o tady těch, u těchto demonstrací, u těchto velkých demonstrací je vždycky třeba ta očekávání trošku zreálnit, trošku je přibrzdit, protože já jsem samozřejmě viděl na vlastní oči demonstrace už před lety vlastně Pegidy. To byly ty původní spontánní demonstrace. Možná Vítku si pamatuješ, to byly ty obrovské demonstrace, které vlastně probíhaly tady v Německu 2015, 2016. To bylo něco neuvěřitelného. Nebyl problém, třeba v Drážďanech se tam setkalo třeba milion lidí, milion čtvrt. Bylo to spontánní, přijeli lidi z celého Německa, demonstrovali proti migraci. To bylo spontánní, to nebylo nějak organizované. U tady těch velkých demonstrací teď v téhleté chvíli já opravdu musíme vidět obličeje. To je důležité. To znamená, já to do toho budu analyzovat až po té demonstraci. Potom budeme schopni více identifikovat, kdo za tou organizací ve skutečnosti stojí. Protože co se týče různých protestů proti rouškám, proti demonstracím, teda proti, řekněme o něm, opatřením covidovým a tak dále, tak já se především dívám, jak to funguje ve Spojených státech. Tam všechny tyhle ty protesty řídí židovské organizace, zdůrazňuji na straně Donalda Trumpa, Chabad Lubavitch. To znamená jinými slovy, je to válka zase mezi Ž a Ž. Roušky jsou nástrojem sionismu. Zavírání podniků, nástroj sionismu. Lidi, aby byli kontrolovaní, nástroj sionismu. A teď proti nim někdo financuje procesy velké demonstrace. To znamená za Donaldem Trumpem, zahazování roušek, proti rouškám. To znamená jít proti tomu systému v podstatě řízení. Takže pokud je to spontánní, tak je to skvělé. Pokud ale někdo organizuje, řekněme, některé politické procesy, které jsou jako mají opravdu velkou organizační strukturu, někdo je musí platit, někdo je musí financovat. A když se podíváte, jak probíhá ve Spojených státech demonstrace proti covidovým opatřením a tak dále, tak tam vidíte lidi, kteří jsou okolo Donalda Trumpa, jeho zvolební, řekněme jeho volební tým, který je vlastně obklopený lidmi okolo Jareda Kushnera, okolo Chabad Lubavitch, společnost nebo Goldman Sachs tam má reklamy na těch transparentech. Jinými slovy, je to něco, co není takzvaně genuine, originální, unikátní, opravdové, ale je to zase někým architektované, někým řízené. Protože u těch spontánních procesů tam to vycítíte tou davovostí a neorganizovaností. To jsou ty spontánní demonstrace. Nevím, jestli jste někdy byli účastni spontánních demonstrací, ale tam prostě to jakoby nikdo neřídí. To jsou prostě někdo zavolá nějaké heslo a někdo to prostě zopakuje. Potom lidi mezi sebou se dohadují, kam se půjde, co se půjde. Prostě nemá to hlavu a patu, je to prostě spontánní organizace. Někdo se potom toho ujme a řekne, pojďme tam, nebo tady to, co tomu říkáte. Ale je vidět, že to není připravené. Lidi nemají kolikrát ani žádné transparenty, prostě něco narychlo, prostě načmáraného a tak dále a tak dále. To jsou ty spontánní akce. Ale potom jsou akce dokonalé a perfektně organizované za dokonalého finančního zabezpečení, mediální podpory, různé miliony chvilek, různé letné, různé organizace proti nenávisti, různé pochody za práva LGBT, gay pride a tak dále. To znamená, jsou demonstrace, které mají úplně jiný charakter, úplně jinou fazon. Něco podobného je vidět ve Francii. Žluté vesty. Žluté vesty bylo pouze původně spontánní hnutí. Lidi vylezli do ulic, začali protestovat. To, co dneska je ze žlutých vest ve Francii, to už nemá se spontánností vůbec nic společné. To je proces na odstranění sionistického prezidenta, kádra domu Rothschild, který byl dosazen, Emmanuela Macrona, a na dosazení někoho, kdo bude mít chasidské ukotvy. To je úloha dnešních žlutých vest.
ve Francii. Tam se jedná o to, jak se střelit sionistického prezidenta, jak místo něho dosadit chasida. Ale zkonců tam vidíte ty kandidáty, kteří tam vlastně přicházejí jako alternativa proti Macronovi. Jeden z nich pracoval pro londýnský Barclays, pro banku. Barclays, to znamená, to je něco neuvěřitelného. A vidíte, a lidi, a je to, ano, tupí, znova. Chápete? To znamená, to není to lidové hnutí, že my chceme svrhnout Macrona, on je dosazený Rothschildem, pracoval pro Rothschildovu banku v Paříži. To znamená svrhnout a dosadit tam nějakého Francouze, nějakého národovce, nějakého druhého de Gaulle. Ne. Je jim nabídnut někdo z druhé skupiny, že? Zase někdo, ale z druhého manšaftu, že? Jedni mají modré dresy, druzí mají červené dresy. Malé, že? Velké, že? A těm žlutým vestám, jak je vidět, to stále nedochází. Protože jejich hnutí bylo uneseno. Někde hnutí unesou estébáci, někde, to znamená někde je nějaké hnutí, že lidem se něco nelíbí, ale estébáci to takzvaně naordinují, to zkontrolují, takzvaně připraví, aby to proběhlo. No a někde to kontrolují třeba nadnárodní organizace, nadnárodní neziskovky. Takže asi takhle bych na to odpověděl, takhle bych to vlastně uzavřel, no a dáme prostor dalšímu volající, pokud máme teda. Máme. Hezký večer, ptejte se. Dobrý večer, Jakub z Ostravy. Malý dotaz pro vás všechny možná i. Alena Vitásková, příští prezident, jsou nějaké šance? Je nějaká naděje? Děkuji za to, díky. Také děkujeme. Naslyšeno. Zdravíme do Ostravy, já jenom krátce, velmi po ostravsku, měli jsme s Alenou Vitáskovou rozhovor na Svobodném vysílači, je tomu asi 14 nebo dní, nebo 3 neděle, jsem si s ní povídal a právě i na tohle téma jsem se jí ptal. Ona není proti tomu, pokud ta občanská iniciativa spontánně, přesně jako tom VK mluvilo před chvílí, vznikne a bude iniciovaná ze spoda, takže proti tomu nic nemá, ale v současné době se na to nepřipravuje nějak programově nebo tak. VK, co bys k tomu řekl? No ano, je to samozřejmě tak, je to občanská iniciativa, která by měla spontánně vzniknout ze spoda, jenže u těch politických procesů platí, že aby byla nějaká teda rozumná šance na nějaké zvolení, tak musí to být samozřejmě finančně zabezpečená, znamená finančně zabezpečená volební kampaň, dostatečně velká viditelnost na internetu, mohutná podpora, na to všechno jsou samozřejmě třeba peníze. A já vím, že na té alternativě je to velice těžké, to je naprosto jasné a víte, ve chvíli, kdy se rozhoduje o tom, kdo bude zvolen v rámci demokratických procesů, tak rozhodují o tom peníze, nikoli voliči, protože ty peníze rozhodují, že kolik peněz nalejete do kampaně, takový se vám vrátí výsledek. To, co předvedl Andrej Babiš a hnutí ANO, které nalilo 400 miliard do voleb v roce... Milion. 400 milionů nalili do voleb 2017. To znamená, ODSka tam měla, myslím, 40 milionů. To znamená desetkrát méně. Desetkrát méně ODSka nalila, než hnutí a potom se nemůže divit, že ty volby dopadly tak, jak dopadly. To znamená, u těch demokratických voleb platí, že ty se kupují. Ty se kupují penězi nalitými do reklamní mediální volební kampaně. To je zase jedna z dalších takových těch nepěkných vlastností demokracie. To znamená, nemáš-li peníze, nemůžeš udělat výsledek. To je, no, a je to zamyšlení samozřejmě. Takže asi takhle bych na to odpověděl, no a dáme prostor dalšímu volající. Ano, další volající je ve vysílání, ptejte se, hezký večer. Dobrý večer, posluchač 1965 Východní Čechy. Zdravím vás všechny tři, pane VK, chci vám poděkovat za neuvěřitelnou slovní zásobu, kterou disponujete. Povedl se vám i nový a trefný výraz temperizace.
Já se ještě teda vrátím k tomu Rusku. Moje otázka se týká vztahu v Kremlu. Zajímá mě osoba pana Gerasimova a pana Šojgu. Myslím si, že oba jsou zřejmě na šestý prioritě řízení společnosti a nejsou zaritovaní. Jaký je teda jejich vztah k prezidentovi Putinovi, a to zvláště potom sestřelení toho vojenského letadla nad Středozemním mořem, jak se o tom hovořil, o tom Iljušinovi. Děkuju za odpověď a budu poslouchat. Ano, co se týče ruská armáda má obrovskou lojalitu. To znamená, tam může dojít i k některým, řekněme, přestřelkám nebo k některým nepřístojnostem nebo některým rozporům mezi prezidentem a mezi ruským generálním štábem, ale neznamená to, že by najednou armáda řekla, my vás už nepodporujeme a my svrhneme Putina a tak dále. Tak to prostě nefunguje. Ovšem, k čemu došlo, je, že tou událostí v Sýrii došlo k jasnému vytyčení a vykolíkování hracího prostoru v Kremlu, kdy armáda už ví, kde stojí Vladimir Putin a ví to naprosto přesně a ví přesně dokonce i jak je ohraničené to ukotvení. Oni vědí, že když umřou ruští vojáci, ruský prezident bude ochraňovat izraelské piloty. A jsem přesvědčen o tom, že ta událost úplně změnila pohled jak Gerasimova, tak i Šojgu na úlohu a roli Vladimira Putina. Velmi zásadním způsobem změnil. Protože ti ruští vojáci jsou zvyklí poslouchat, ale to neznamená, že nevidí, k čemu dochází. Dochází ke kumulování nespokojenosti, ke kumulování, k tomu dušení, k tomu, že to takzvaně spolknou, se vztekem to spolknou, protože vědí, že jejich postavení je tady, tady je prezident, my jsme pod prezidentem, to, jak on řekne, tak my musíme udělat, ale rozhodně to Putinovi nepřihrává politické body. Vůbec. Ale není to k tomu, aby prostě tam došlo k nějakému prostě odepření poslušnosti, nebo že by došlo ke spouře, to vůbec, to nepřipadá v úvahu. Ale do budoucna to určitě bude mít za následek to, že jestliže dojde někdy v budoucnu kdykoliv k nějaké krizi v Kremlu, Putin už nebude mít armádu na svojí straně. Tím je to dané. Pokud by došlo k nějaké krizi, nějaké mohutné krizi, kterou vůbec ani si nedovedeme představit, to znamená, že pozice Vladimira Putina by začala být otřásána třeba nějakým obrovským, ale obrovským strašným, neuvěřitelným skandálem, který by zbořil jeho důvěru v očích veřejnosti, nějakým opravdu, ani si nedovedeme představit, co by to mohlo být. Tak v té kritické chvíli, jako je třeba teď momentálně v Bělorusku v případě Lukašenka. To je naprosto geniální příklad. Představte si, že by došlo k něčemu podobnému, jako vidíme právě v Minsku. To znamená, proběhly by v Rusku volby prezidenta zase za dalších 5 let, proběhly by a někdo by teď najednou obvinil nějakou tu volební komisi, že tady Putinovi přihráli 60% společnosti, volili někoho jiného. To znamená, tady to bylo takhle zmanipulované a začaly by obrovské nepokoje v ruských městech a hlavně v Moskvě. Obrovské nepokoje, do kterých by se zapojilo milion a půl lidí a tak dále a tak dále. To znamená, ta situace by byla třeba neudržitelná. A teď, co by se stalo v té chvíli? V Minsku jsme viděli, co se stalo v té chvíli krize. Lukašenko se mohl spolehnout na svoji armádu a na svoji policii. Protože ti stojí za ní. Když probíhají tyhle ty procesy v Sýrii, že Vladimir Putin, když Izraelci způsobí smrt ruských vojáků v tom Iljušin a Putin ochraňuje izraelskou armádu a izraelské letectvo a umlčuje ty matky těch ruských vojáků. To znamená, že oni tam měli prostě ta jedna z těch matek, tam potom si stěžovala
na ruská televizi, na NTV, tohleto, že proč Putin nic nedělá, a oni to potom smazali z archivu. Smazali to, muselo to být jako odstraněné pryč, a redaktor to potom zdůvodňoval potom pro ruský list, že tohleto, že oni vlastně to odstranili kvůli tomu, že vlastně v té reportáži zaznívaly neuctivé výroky některým členům ruské vlády a že to kvůli tomu to nedali do archivu, že to prostě bylo odstraněno. Jinže ta matka tam nemluvila o členech ruské vlády, ona tam kritizovala jenom Putin. Tím je to dané. To znamená, že mohla to být jakoby nějaká úslužnost té ruské televize, že nechtěli si popůjtit třeba Putina. Je to možné, ale zkrátka to vysílá ten signál té armádě, že když dojde k zabíjení ruských vojáků, ten ruský prezident se za ně nepostaví. On chrání jejich vrahy. To znamená izraelské piloty, kteří způsobili vlastně to sestřelení tím vlastně, že vletěli do protivzdušné obrany. A syrská armáda vlastně, protože to letadlo bylo ve stínu toho Iljušinu, tak vlastně místo izraelských stíhaček byl sestřelený ruský Iljuš. No a když dojde k nějaké krizi v Moskvě, tak v téhle situaci už armáda se nemusí postavit na stranu Vladimira. Ano, je samozřejmě, že kdo by přišel místo něj. To znamená nějaký kádr. A v Rusku to je vždycky tak, že tam někdy se vždycky objeví nějaký prostě kádr, který je silný, který je, řekněme, viditelný, je naprosto nepřehlednutelný, ale potom najednou nikdo. Pozor, to jsme viděli několikrát, že jo, právě zmíněný Leonid Iljič, to znamená silný, že jo, nenáviděný v Československu. A když Brežněv zemřel, kdo přišel? No, přišel Andropov, přišel Černěnko, dva velice slabí, neznámí, nic, staří, zemřeli velmi rychle po sobě. A teprve potom zase přišel nějaký kádr, který ovšem byl už globalisticky ukotvený, Gorbačov, který se zasadil o rozbití Sovětského svazu. To znamená, skončil Gorbačov, a kdo přišel? Přišel další kádr? Ne. Zase přišel výpadek. Úplně slabý, neschopný Jelcin. Teprve po něm zase přišel kádr. Putin. Kdo přijde po Putinu? Chápete? Tím na to máte odpověď. Zase přijde nějaký výpadek. V tom Rusku. Mocec. Někdo, kdo není schopný, kdo není tak nastavený. A nebude jeden. I další. Třeba další dva ruští prezidenti, kteří přijdou po Putinovi, budou úplně totálně neschopní. Nebudou mít tu sílu, nebudou mít ochotu, budou svolní k západu a tak dále a tak dále. To znamená, tam nejsou vychovány do zásoby kádry. Pozor, do zásoby takzvaně nejsou v Rusku. To platí o všech zemích. Ani v Rusku nemají v zásobě kádry. Kádry nejsou. Takže i ta ruská armáda si to dvakrát rozpočítá a řekne si, no dobře, tak když nepodpoříme Putina a on by skončil, kdo přijde místo něho. Že já myslím, že on ty karty jsou rozdány tak, že Putin ví, že si může něco dovolit proti ruské armádě. Jemu to nepřidá na popularitě mezi ruskými důstojníky, ale on ví, že oni ví, generálové, že kdyby tam nebyl on, byl by tam někdo úplně nějaký diletant, úplně špatný, úplně někdo, koho by nechtěli. Takže on si myslí, Putin, že mu lecos u generálu projde. Myslím si, že na tady tu notu on hraje už, řekl bych, delší dobu. Otázkou je, jak dlouho ta hra bude fungovat. Takže takhle bych to uzavřel, no a dáme prostor asi dalšímu, možná poslednímu asi dotazu. Máme 57. Ano, ano. Poslední dotaz. Pojďme, spustme se do něj. Hezký večer, můžete mluvit. Dobrý večer, já bych jenom říct, že je problém vybrat na Jaro, ne, tak nevím, jak se na Vytázkovou vybere na její volební kampaně, jo. To je chiméra, jo, prostě. Tam zatím bude nějaký sponzor a zase to bude složit nějakým zájmu a ta paní privatizovala plynárenský průmysl, to je něčí kůň, jako já jsem taky se do ní zamiloval, ale jako tady nikdo není nahoře a nemá moc, kdo by nebyl zpražený s někým jiným. Teď jsem se chtěl zeptat, mluvíte o Rusku, my jsme 400 let byli germanifikovaný a teď jsem četl něco o Štefánikovi, že ten chtěl vytvořit něco
něco jako projekt Trojmoří. A proto měl asi nehodu v letadle a přišel na Sary, který ho podporoval, vylezl, aby rozbili ten kordon sanitary, vytvořili, že to byla vlastně politika proti Francii, zájmu Anglie a toho anglosaského systému. Tak se chci zeptat, jakože jestli nás čeká taky zase nějaký rozbití. Teď už v podstatě nemáme 70% legislativy des Unie, takže my už vlastně kdo je stát. Ty soudci, teď se poslouchal Hampla, zajímavá myšlenka, jestli je důležitější demokracie než svoboda. Pro mě teda svoboda, jo. Když se bavíme o nějakém tom Stalinovi, tak ten se nevzal z čisté jasné, že jo. Ten by měl nějakou nehodu, nebo kdyby dopad jako Rasputin, otráven, zastřelenou byt, jo, takže ono je to složitější. Já bych se chtěl zeptat teda otázka k tomu komentáři. Vy určitě v těch predikcích vidíte, jak to dopadne. Dopadne to, že skončíme jakoby nějaký kmenový, protože říkáte ty tři kruhy rodina, město, stát, tak skončíme jako nějaký zóny, kde to bude ještě normální a okolo bude chaos a bordel a ty zóny budou bojovat jako v nějakém filmu post a po, protože já to jako jinak nevidím, jo, že to dopadne. Protože ta plíživej, ten rozvrat toho státu, to je ten koncept těch failed states, jako máme ještě funkční stát, zní otázka, my se tady bavíme jako o nějakých koblížcích, kulížcích, co se stane, až jim nepřijdou těm důchodcům prostě peníze na důchod. Ono se jim slíbí, že se jim dá, ale to jim bude dávat funkční stát. A když nebude nikdo dělat, nikdo nebude platí denně, kde vemou ty peníze. A druhá věc, kdo doveze ty potraviny, když tady je na poli řepka, nebo se tu pasou krávy, aby se pěstovalo Německo, maso na vývoz, nebo já nevím, elektrika, to už jste o tom zmiňovali, že tady nebo někde, ale čím to dovezeme, když nemáme letadla, lodě, nemáme nic, nemáme armádu. A druhá věc, proč určitě jsme vznikli jako nějaký účel, proč se přece není jednoduchý. Nebyla náhodou, že najednou po 400 letech, když jako by někdo chtěl rozvrátit Rakousko, proto jsme vznikli. A teď končíme taky z nějakého účelu. My jsme prostě jenom otroci, jako byl ten Spartakus a někdo si s náma hraje tuhle tu hru, ať jsou ty nosáči vlevo nebo vpravo. Ale mě by zajímalo, jak bude ten vývoj s vidinou 40 let a potom budu mrtvý, už je mi to jedno. Děkuju, doufám, že můžete i stručně říct, že je to v té nové vaší knize, na kterou se těším. Děkuju, hezký večer. Ať se vám daří. Hezký večer. Zdravíme. No ne, tak v té nové knize to nevím, protože to je vlastně kompilace, jak teda článků, které vyšly, ty zásadní klíčové na Aeronetu, tak některé nové texty tam jsou, ale ty nové texty se netýkají tohoto, o čem vlastně hovořil pán. Já k tomu řeknu jenom, řekl toho strašně moc, to bylo na strašně dlouhé povídání a nemáme čas, protože máme přesně 22.00. Já velice krátce, že ano, přece v jedné té mojí knize, v té první, je jasně napsané, že vlastně jaká je úloha bílé rasy, to znamená nejenom, řekněme, těch slovanských národů, ale řekněme obecně takzvané, říkat západní civilizace, jak chcete, tak role, řekněme, ty dvě úlohy, to znamená role vojáku a role otroka voják, vojáka a otrok. To je ta zásadní role, která se nikdy v procesech světového, koncepty světového řízení jsou koncepty momentálně sionistické. Tak můžete vlastně mluvit neustále, to znamená, jsou vždycky v té pozici, že on je voják a bojuje na straně domu že nebo že, protože že a že mezi sebou nebojují napřímo. To jsem několikrát zdůrazňoval. Znovu opakuji pro konceptuální gramotnost, že a že nikdy proti sebe nebojují sami. Vždycky jenom skrze své figury na šachovnici. Rovná se armády. Mocenské procesy. To znamená, buď máte skupinu egoistických národů, které jsou na straně sionismu, prosazují sionistické, globalistické, mohli bychom říkat OSN procesy, když to je velice tupé, ale pro vaše přiblížení, OSN globalistické procesy, a proti tomu jsou chasidé. Pod tím si představte Trumpa, pod tím si představte Vladimira Putina, Benjamina Netanyahu a také trochu Miloše Zemana, i když a tam už je to. Tam je to právě s tou jarmulí tak komplikované, že v Praze Mahral, ten je úplně někde jakoby postavený, v podstatě jakoby obrácená strana Jeruzaléma, tam je to mnohem komplikovanější. Takže aby to nebylo komplikované, tak na straně druhé proti sionistům si představte halachisty, představte si právě toho Trumpa, představte si Putina, představte si Netanyahu. To je ta druhá strana oné v podstatě maskírovky té obrovské, řekněme, hry na začarovanou
to znamená na zakázanou, za skrytou, za okultní rovinu reality, to znamená mezi nima. A mezi nima vlastně probíhají boje skrze bílou civilizaci, kdy jedna část této civilizace je na jejich straně, na straně Sionu, druhá je na straně Chasy. Proti sobě potom oni působí v procesech světového řízení, ekonomického řízení, energetického řízení, Nord Stream 2, válka mezi že jako vyšita. Kamkoliv se podíváte do nějakých projektů, nukleární energetika, jaderná, právě zmíněný Sahel, ten proces v Mali, přesně, válka mezi že a že. Řežou se tam mezi sebou zástupci jedněch procesů, druhých procesů. Problém je v tom, že když to máte identifikovat a dívat se na to, tak se potom divíte, že na jedné straně v podstatě jakoby proti sobě stojí někdo, kdo de facto si dělá svoji vlastní politiku a řekli byste si vlastní politika a skutečnosti jsou to globalčeky. Na straně druhé vidíte nějaké vnitřní procesy jednotlivých národních států, které by se rády vrátily do nějakých bláhových nadějí, myšlenek bývalých kolonií v rovníkové Africe, už je to přitom dávno pryč, ty země už na to nemají. Proto co dělá Francie v dnešní době, je to samé, co dělá Trump ve Spojených státech. Snaží se oprášit někde něco, co bylo velkého. Že make America great again a že tohleto jakoby teď se snaží jakoby přepírat i francouzská zahraniční politika. Jednotlivé země se to snaží znovu obnovit. Rusko se to snaží nějak obnovit, prostě takovou tu nějakou velikost, ale v dnešní době není dovoleno. V dnešní době už se jedou poslední závěrečné finální procesy, takzvané šachové koncovky, kdy se rozhoduje, které země se budou podílet na budování skvělého nového světa, Brave New World, to znamená onoho sionistického konceptu řízení světové vlády, a země, které z něho budou vyloučeny a budou se účastnit jiných procesů. Jiných procesů, které momentálně jsou jakoby nedefinovatelné, nelze je pojmenovat. To, co de facto jakoby nabízí ta druhá strana, to je de facto hlavní vedoucí úloha Jeruzaléma a řekněme Izraele jako vládnoucí země světa, kterému se budou klanět, de facto nebudou podléhat všechny chasické procesy řízení, z nichž ten hlavní a největší je v Rusku, kde vládne vysokostupňový zednář. Takže to je, víte, a teď byste mohli vlastně si říkat, co slučilo s Navalnym, co slučilo. Tu odpověď nechcete znát, co se s ním stalo, stane, ale především, kdo a jaké procesy jsou a byly za ním schovány. To znamená, znovu bychom začali a zahájili rozbíjení vzdušných zámků, strhávání obrazů, kterým klečí miliony lidí, kterými se modlí, to znamená velké uctívání velkých sudárů a ve skutečnosti čepec a zástěrka rovněž. Potom se nemůžete divit, že nějakému opozičníkovi volají v noci letadlo na záchranu života. Takže já bych to takhle ukončil. Máme 22.07, strašně moc přetahujeme, omlouváme se všem studiům, které vysílají potom po nás, kdo vysílá, takže jsme to přetáhli, já se velice rychle rozloučím. Loučím se s tebou, Vítku, i s tebou, Helenko, se všemi našimi posluchači, se všemi čtenáři, doufám, že se vám to líbilo. Pokud si najdete čas příští týden, pátek po 19. hodině, budeme opět na vysílání, budeme opět v éteru, opět přineseme nové informace, takže doufám, že si nás naladíte. No a do té doby krásný, pěkný, úspěšný další týden. No a pro tuto chvíli krásnou dobrou noc. Tak a já ti taky zdravím, zároveň zdravím i Helenku a samozřejmě vás, milí posluchači, děkujeme vám za přízeň a za telefonáty. Český prezident Miloš Zeman má zlomenou ruku, my doufáme, že jsme vám naším povídáním nezlomili vaše naděje anebo i vaše srdce, i když přejeme jemu i nám všem, abychom se brzy uzdravili a abychom ty naše naděje našli. My doufáme, že vám rozšiřujeme obzory a že mezi námi nejsou právě ti takzvaní uctívači Ginga a případně dalších mesiášů. Takže to je ode mě všechno i od nás. Děkuju ještě jednou vám všem, hezký víkend a příště se s vámi opět těšíme na slyšenou. Zdraví vás Vítek od mikrofonu. Pěkný večer.
Já se také loučím. Loučím se s tebou VK, s tebou Vítku a jak říkal VK, nezapomeňte, příští pátek přinese další hovory u Klábosnice a tím další příležitost pro vás položit vaše dotazy i ty, na které se zatím nedostalo. Dnes musím konstatovat slovy Heleny Vondráčkové, že čas je proti nám. Naslyšenou. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.